Dobré odpoledne, vážení přátelé, vážení členové zastupitelstva, občany tady nemáme žádné, dámy a pánové. Vítám vám na dnešní jednání zastupitelstva města Knížka nad Ohří, které na to dobu bylo a místo řádně svoláno. Takže dovolím si upozornit, že z celého průběhu zasedání zastupitelstva je pořizován videozáznam, který je po anonymizaci osobních údajů zveřejňován na webových stránkách města. Konstatuji, že přítomno 14 členů zastupitelstva, omluvení jsou pan Hrubý, paní Škodová a pan Bernát. Zastupitelstvo města je tedy usnášení schopné a dále, že ověřovatele zápisu z minulého zasedání paní Jana Tomsová a pan Miloš Munka vyhotovný zápis podepsali, čímž potvrdili jeho správnost a úplnost. Je nominálně na hnutí u zapisovatelek. Pro dnešní jednání navrhuji příčnej návrhové komise pana inženýra Josefa Kubáta, PHD, pana Josefa Kubáta a paní magistru Danielu Sináčovou a dva ověřovatele zápisu, pana René Bolvario a pana Ferdinanda Bernáta, ten tady není, takže návrhem bude pan Pavel Benda. Zeptám se, jestli má někdo vyšší návrh nebo návrh na doplnění. Pokud ne, tak bych nechal těchto návrhy hlasovat, tam se tedy, kdo je pro. 14 pro, tím pádem nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Dostáváme se programu. Pro dnešní jednání byl náš program pozvánce byl uveden. Já hned na začátek upozorním, že v rámci vývoje situace s prací, které probíhají v současné době v Pochovicích, jste dostali v pondělí doplněný materiál, který bych zařadil jako číslo 10, a ve středu jste dostali potom návrhy smlouvy s Komerční bankou. Takže materiály jste k tomu dostali, takže já poprosím jenom návrhu komise, aby zaregistrovala můj návrh doplnit program jednání ne na 10, ale na 11 bodů diskuzí. To znamená, 10. bod by byl dodatek ke smlouvě o úvěru. Zeptám se tedy, jestli ještě někdo chce tento materiál nebo tento návrh dozměnit, doplnit. Pokud ne, tak bych nechal hlasovat o tom, aby se dnešní jednání řídilo tímto navrženým programem. Tam se tedy, kdo je pro. 14 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Upozorňuji na skutečnost, že každému bodu mají souhlas s jednacím řádem právo vyjádřit se občané, poté probíhá rozprava zastupitelů a po jejich ukončení se hlasuje o navrženém usnesení či navržených usneseních. Jak vyjádření občanů, tak rozprava zastupitelů se řídí příslušným ustanovením jednacího řádu zastupitelstva města, tedy zejména, že se přednesenému příspěvku hlásí zdvižení ruky, že se slovo uděluje v pořadí, v něm se přihlášen hlásí, že příspěvek musí sledovat věci, jeho doba je omezena 3 minutami a počet vystoupení je omezen na 2 ke každé věci. Tak, materiál číslo 1, rozpočet města na rok 2021, rozpočtové opatření číslo 3. Rozpočtové příjmy se navýšují o 2 190 000, kapitola 741, všeobecná pokladní správa se navyšuje o tuto částku, rozpočtové výdaje se navýšují o 40 990 000, kapitola 719, správa se navýšuje o 190 000, kapitola výstavba se navýšuje o 40 milionů a kapitola 741, všeobecná pokladní správa se navýšuje o 800 000. Při sfinancování připojení schválení úvěru na odkladizování dvory Popovic ve výši 40 milionů. Zapojení přebytku z minulých let změna stanu bankovní účet se snižuje o 1 200 000 a změna stanu na bankovní účet po úpravě činí 30 550 670 Kč. Rada města Knížka nad Ohří projednala předložený materiál své schůzi 20.10. a doporučuje zastupitelstvu města přijmout navržené usnesení. Takže otvírám diskuzi k tomu. Občany tady nemáme, takže poprosím zastupitele. Pan Mančo, prosím. Dobrý den. Dobrý den, slyším? Protože paní Škodová se na vás účastní, tak mi pověřila, aby jsem sděloval závěry finančního výboru. Takže finanční výbor projednal materiál číslo 1 a doporučuje zastup schválit tak, jak je předloženo. Ano, děkuji. Židu další ze zastupitelů. Nevidím nikoho, takže poprosím zástupce návrhové komise. Dobrý večer, dámy a pánové, přistoupil tady hlasování bodu 1. A to na následovný návrh na usnesení materiálu číslo 11.
Zastupitelstvo města Kněžkov na Tvoří za prvé schvaluje za A změnu rozpočtu na rok 2021 rozpočtové opatření číslo 5. Rozpočtové příjmy se navyšují o 2 miliony 190 tisíc Kč a rozpočtové výdaje se navyšují o 40 miliony 990 tisíc Kč. Rozpočtové příjmy po úpravě činí 84 miliony 305 tisíc 100 Kč a rozpočtové výdaje po úpravě činí 154 miliony 855 tisíc 790 Kč. Dle přílohy číslo 1 tohoto usnesení. Za B schvalujeme financování přijetí schváleného úvěru na odkanalizování do Rudu Pochlovic ve výši 40 milionů Kč. Zapojení přebytku z minulých let změna stavu na bankovních účtech se snižuje o 1 200 000 Kč. Změna stavu na bankovních účtech po úpravě činí 30 550 670 Kč. Změnu za C schvalujeme změnu závazných ukazatelů dle přílohy číslo 2 tohoto usnesení. A ukládáme vedoucí finančního odboru zveřejnit rozpočtové opatření číslo 5 na internetových stránkách města do 30 dnů ode dne jeho schválení a zapracovat změny do rozpočtu do 30. listopadu 2021. Ano, děkuji. Takže jsme slyšeli návrh na usnesení v bodě číslo 1. Ptám se tedy, kdo je pro. 14 pro, tím pádem nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji, materiál číslo 1 byl schválen. Materiál číslo 2 je bezúplatný přehled na majetku státu, jednému se radiostanice ruční smart 1021, jednému se radiostanice ruční smart 1028, příslušenství pro jednotku sboru dobrovolných hasičů Kinčperka Ohří. Město Kinčperka Ohří obdrželo oznámení hasičského sboru Karlovarského kraje, podle kterého budou některé jednotky sboru dobrovolných hasičů Karlovarského kraje, včetně jezde a Kinčperk, vybaveny spojovacími prostředky, využívané od 1. ledna 2022 v Karlovarském kraji po komunikaci s operační úrovni řízení, tedy ke spojení mezi operačními prostředky ZS, nekrajským operačním a informačním střediskem AZS Karlovarského kraje a jednotkami požární ochrany. Toto opatření je souladu s koncepcí požární ochrany Karlovarského kraje pro období let 2019-2029 a bylo projednáno radou Karlovarského kraje. Předpokladem pro toto vybavení souhlas orgánu města s bezúplatným převodem a zaslání žádosti AZS Karlovarského kraje a podpis darovací smlouvy na jeden kus radiostanice Smart 1021 a jeden kus Smart 1028 s příslušenstvím. Rada města Kinčperk projednala předložený materiál své schůzi a doporučuje zastupitelstvu města Kinčperk schválit navržené usnesení. Takže otvírám diskuzi k tomu. Pan Vančil, prosím. Za finanční výbor doporučuje schválit usnesení tak, jak je předloženo. A pak za mě, já se jenom zeptám, na základě čeho musí rozhodovat o tomto bezúplatném převodu movitého majetku zastupitelstvo, proč to řešila rada města ve své zvyčkové pravomoci, protože je to movitý majetek, není to nemovitý majetek, takže spojím. Ano, můžeme to schvalovat, ale jsem to zdá zbytečně, když jsme schvalovali tyto věci zastupitelstva. Děkuji. No, já jednoduchá odpověď, je to požadavek AZS Karlovarského kraje, to je jiné. Proto je to tady v Karlovarském zastupitelstvu. Pavle, budu si ti dostačit ta odpověď, protože jinou nemá, bohužel. Tak, kdo další zastupitelů? Nevidím nikoho, takže poprosím zástupce návrhu komise. Takže materiál číslo 2. Za prvé, zastupitelstvo města Kinčperk na Tvoří souhlasí s bezúplatným převodem majetku státu jednoho kusu radiostanice ruční Smart 1021 a jednoho kusu radiostanice ruční Smart 1028 s příslušenstvím od hasičského záchranného sboru Karlovarského kraje Karlovy Vary v pořizovací ceně 156 546 360 korun do majetku města Kinčperk na Tvoří na základě žádosti, která přilohou číslo 1 tohoto usnesení. Za druhé, pověřuje starostu města za A podpisem smlouvy o bezúplatném převodu, která tvoří přílohu číslo 2 tohoto usnesení, a za B zajištěním technické realizace převodu majetku do vybavení jednotky sboru dobrovolných hasičů Kinčperk nad Ohří a zajištěním zařazení předmětu bezúplatného převodu do účetnictví města. Tak,
Tak děkuji. Takže kdo je pro tento návrh dvojice? Tam se kdo je pro? Dvanáct pro. Kdo je proti? A kdo se zdržel? Jeden. Tak nemůže být. Pan Borecký se hlásil poslední, to znamená 13 pro a jeden se zdržel. Jo? Tak napravujeme zápisu. Takže děkuji, materiál číslo 2 byl schválen. Materiál číslo 3 je návrh obecně závazné vyhlášky číslo 2/2021 o místním poplatku za obecní systém odpadového hospodářství. 1. ledna 2021 nabyl účinnosti zákon číslo 106/2020 sbírky, kterým se mění některé zákony v oblasti daně a některé další zákony, zvaný daňový balíček. Uvedeným zákonem došlo mimo jiné k dílčí novelizaci zákona číslo 565/1990 sbírky o místních poplacích bez jiných pozdějších předpisů. Na základě této smlouvy s zastupitelstvím města Kyčmé na dvoří 23.6.2021 seznámilo s nastavením systému odpadu hospodářství města možným způsoby úhrady místního poplatku za odpad. Odpad projednalo možnosti způsoby úhrady místního poplatku za odpad a usnesením číslo 14/2021 rozhodlo o způsobu stanovení místního poplatku formou místního poplatku za obecní systém odpadu hospodářství a uložilo vedoucí finančního odboru připravit návrh obecně závazné vyhlášky. Zastupitelstvo města Kyčmé na Dvoří předložil návrh nové obecně závazné vyhlášky číslo 2/2021, kterou se ruší obecně závazná vyhláška číslo 1 o místních poplatcích ze dne 11. prosince 2019. Nová obecně závazná vyhláška byla zpracována na metodiky a vzoru Ministerstva vnitra České republiky a byla odeslána při projednání právního posouzení. Návrh obecně závazné vyhlášky číslo 2 byl konzultován a posouzen z hlediska zákona zákonnosti odborem dozoru a kontroly veřejné správy Ministerstva vnitra. Návrh obecně závazné vyhlášky nebyl shledán v rozporu se zákonem. Dle doporučení ministerstva byl pouze doplněn původní název článku 7 osvobození a upraven na nový název osvobození a úlevy. Rada projednala předložený materiál na své schůzi a doporučila zastupitelstvu města schválit navržené usnesení. Takže otvírám diskuzi. Prosím, zastupitele. Pan Mančo. Takže za finanční výbor doporučuje schválit v zastupitelstvu návrh usnesení dle jeho předloženého návrhu. S tím, že já jsem se určitým způsobem zdržel, nebo jsem byl proti tomu znění v části osvobození a úlevy článek 7 v odstavci 2, kde nemůžu souhlasit, že od poplatku jsou osvobozené osoby přihlášené na ohlašovně městského úřadu, Kyčmé na Dvoří, protože nevím důvod, aby byly osvobozené. Na ohlašovně nejsou jenom tzv. Lidé bez domova, ale jsou tam i účelově jiní lidé přihlášení. Takže já navrhuji, aby toto osvobození bylo vyhnuto a vyhláška byla upravena vypuštěním písmena C v odstavci 2 článku 7. Děkuji. Tak, děkuji. Kdo další z zastupitelů? Pan Kubá, prosím. Když se nás zeptal, taky pro ty vedoucí finančního odboru, paní Kocové, jak je to s termínem splacení poplatku. Té nové vyhlášky, kterou bychom měli teď v tom návrhu, kterou bychom měli, jak bychom teď měli schválit, je termín splatnosti 30.6. To znamená, že není možné teda už zaplatit na dvě splátky ten poplatek. To znamená, že ta rodina, která bude 4-5členná, tak zkrátka se spočítá 5x700 a zaplatí se to do 36. Já vedám tam není. Tak to dobře? Dobře. Děkuji. Takže kdo další z zastupitelů? Než jsem toho, předám slovo ještě panu Dajníkovi. Dobrý večer. Jenom informace k těm osobám, které jsou přihlášeny k dobrovolnému pobytu na obecním městském úřadu, to znamená na Hlašovně.
současné době, omlouvám se, nevím přesného člověka, je to 211 lidí, jestli se nemýlím, z nich 160 prokazatelně v tom městě se nezdržou. My nevíme, kde jsou, když jsme si dělali nějaký průzkum a podobně, tak jsou v zahraničí, pobývají a podobně. Samozřejmě můžeme, zastupitelé to můžou vyloučit, tenhle ten bod, nicméně nabíde nám 160 neplatičů. A čistě teoreticky budeme mít pohledávky, které jsou nevymožitelné za pár let, je zastupitelstvo asi bude muset zrušit ten předpis, ale tak to je, a navíc to zkresluje hodně z účetnictví. Je to ale zastupitelství, samozřejmě. Děkuji. Pan Vůbec. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych to dále neviděl za důvod rovnou ve vyhlášce osvobozovat od poplatku tyto lidi, protože jsou to taky lidi, kteří jsou hlášení v Finčperku. Jestli nevíme, kde se zdržou, říkáš, že 360 lidí vůbec se neví, kde jsou, tak padají pod ten bod nebo pod ten odstavec nezvěstných a neznámého pobytu skutečného. A odůvodňovat tuto úlevu jenom tím, že si budeme vytvářet nějaké pohledávky a budeme je potom v budoucnu někdy odpouštět, to je asi, jako kdyby finančák řekl, tak rovnou odpusťme daně těm, kdo je neplatí a nevíme, kde jsou, protože je z nich nebudeme moc dostávat, že? Já bych byl pro, aby to do ustanovení bylo vypuštěný z těch hláčků. Děkuji. Paní Kocová se hlásí. Já jenom k tomu bodu, v té obecně závazné vyhlášce je ten bod stanoven proto, nebo i leta zpátky jenom proto, že místní poplatek je možné vybírat od občanů, kteří mají pobyt ve městě Kinčka na Ohří. A jde o to, že ten pobyt je možné v tom místě bydlet. Když oni jsou na Ohří z nějakého důvodu, tak městský úřad město nemá ani jedinou místnost v té budově, ve které jsou hlášeny na ohlašovně, ve které se dá pobývat. Kdyby tam byl jeden byt nebo něco, tak v tom případě je možný ty poplatky jakoby vymáhat. Ale zase z tohoto důvodu po právním rozboru, co jsme už před lety probírali se správním odborem a dotazovali jsme se i na ministerstvo, tak nám bylo řečeno, že nemůžeme od těchto lidí, kteří vlastně nemůžou bydlet na tom místě, které je tady jako ohlašena, protože město nemá tam zřízený žádný byt, tak nemůžeme od nich vám poplatky. Proto jsme to tam dali, je to tam několik let. No, tak děkuji za odpověď, to je podstatně jiný důvod, než nás to doval Fataj. Pan Mačo? Tak to já s tím nemůžu souhlasit, protože skutečně už jsem rozezlen, že lidé, kteří nechtějí žít radní způsobem života, kteří se vyhýbají prostě plnění svých povinností, tak zneužívají tento institut a oni jsou to jenom takzvaně bezdomovci a podobně. Mám, znám x lidí ve své praxe, i podnikatelů, kteří jenom proto, aby se vyhli různým daňovým povinnostem a exekucím a nevím čemu, tak vlastně mají trvalý pobyt na hlašovně městského úřadu. A já si nemyslím, že my nemůžeme to tím předepsat. Protože když mají trvalý pobyt, tak my máme vlastně dvě možnosti. Buď budeme vybírat podle trvalého pobytu, a tyto osoby mají trvalý pobyt, nebo vlastně druhým způsobem poplatkem z nemovitosti, vlastníka nemovitosti, to znamená jiným dluhem. Poplatkové povinnosti. Kombinace není možná, takže máme trvalý pobyt. Ale tady skutečně si vezměte, kolik lidí se vyhýbají tím, že nemá trvalý pobyt a bydlí, víte. No? Kolik lidí jsou je nájemců nebo prostě vlastníků nemá trvalý pobyt. A tyto lidé neplní. A ještě lidé, kteří se nám fakt vyhýbají nebo prostě nevedou žádný život nebo skutečně to zneužívají, by měli mít tu úlevu oproti každému jinému člověku,
který řádně si plní povinnosti občana města, tak s tím nemůžu souhlasit. Prostě já jsem velice fakt rozezřel na to, že ti, kteří jsou neslušní, tak se jim vychází stříc, ti, co jsou slušní, prostě tam doplnit ty věci automaticky, protože jsou slušní. Takže já dávám tento protinávrh, aby tento bod se z vyhlášky postavil. Tak, děkuji panu Mačovi. Pan Bogár ještě. Ještě na potřetí, já nevím, jestli jste zaregistrovali, mluví se o tom, že se zpřísní zákon o evidenci obyvatel a že bude určitá lhůta a ne dlouhá, kdy bude muset člověk si srovnat údaj o bydlišti s faktickým bydlištěm. Takže jako klidně to v té vyhlášce nechme, teda takhle vypustme to, tu úlevu nebo to odpuštění těch poplatků, nechme je tam zahrnutý a uvidíme, co v budoucnosti udělá. Jako jedna věc je možnost vymáhání, jak říkala paní Kocová, že to pravděpodobně soudně nebude, protože těm lidem asi neprokážem, že opravdu trvale bydleli na adrese, kde není žádná část té budovy určená k bydlení, ale otázka je, co v budoucnu nastane. Nechme zatím, ať tím ty pakliže nezaplatí dobrovolně, tak a tím ty dluhy rostou. Budeme tím v případě potřeby i na ty lidi mít nějakou pátku, nebo když ty nemáš zaplaceno, tak co tady u nás chceš. To. A jestli to opravdu nebude, no tak ty někdy v budoucnu potom ty poplatky odpustíme. Bude-li to nutné. Ale třeba to nutné nebude. Třeba opravdu tím ty dluhy prostě budou na tom erbu furt přilepený a budou si muset jednou rozmyslet, jestli je doplatí nebo ne. Tak, děkuji. Paní senátorová. Dobrý večer. Já bych se chtěla zeptat ještě na ten termín splatnosti. My jsme tu nedávno řešili, kolik lidí nezaplatilo za odpad, kolik máme, má město dluh tady v tom. A já jsem nepochopila, proč se to muselo změnit, proč nemůžou lidé platit ten odpad na dva termíny a jenom na jeden, když podle mě to je pro ně ještě vlastně složitější. My nemohli nechat tu původní variantu, bez nějaký problém v zákonech nových, nebo proč, nebo jestli se to nevypláclo, že lidé platili naraz, nebo proč je tam ten důvod, protože já se bojím, že třeba teď to může být ještě horší, že přijde člověk a řekne mu, že musí zaplatit rovnou svou částku, nebo jestli do června může splatit jakoby ve více rozplátkách, nebo jak to je, aby se ten rodinám uledl, to úplně nerozumí. No, v každém případě je tam takový to pro a proti. V původě to bylo do března a pak září. Teď jsme to sjednotili na jeden termín, ale posunul se to na červen. Jo? To znamená, že ti lidé vlastně v tom období mají půl roku na to, aby se připravili na to, že musí zaplatit ty poplatky. Ne? To je vlastně uděláme na půl roku, na tom 30. červnu a na základě tohleto. Je to samozřejmě jako připravené, ale já si myslím, že když to vezmete zprává proti, takže když se ten termín prodlouží na do toho června, tak si myslím, že je to možná pro ty lidi lepší, než to bylo v tom březnu, když skutečně to musí půlku zaplatit a pak zbytek to září, tak to zmáčetnu, jako, aby si připravil, že stejně ty poplatky musí zaplatit i o tom a půl roku má to, aby zaplatilo, že já si myslím, že spíš si myslím, že ten prodloužený termín je pro ně lepší, aspoň z mého pohledu. Já se taky připojím k té diskuzi trošku, já myslím chtěl říct, že souhlasím s tím, co říká René. Vemte si, že opravdu, a pravda to je, každý z nás si myslím, že známe někoho, kdo je hlášený takzvaně na obecním úřadě. A ve skutečnosti opravdu bydlí v bytě, v baráku, chodí do práce, má stabilní příjem. Myslím si, že opravdu každý z nás, tak tady sedíme, někoho známe. A teď já si sám sobě kladu otázku. Má mít ten člověk tu výhodu oproti mně a nebude platit poplatek za místní odpad? Jako proč by to měl mít? Dobrý, rozumím tomu, máme tady bezdomovce,
od nich to asi těžko někdy někdo vymůže, že jo. Naskočí dluh prostě a velmi pravděpodobně ani v budoucnosti tady od těch, jsme se tady o tom bavili, druhý zastupitelstvo. Prostě a spol, to nám tady vysrává. Pojďte, jasně, že od nich, od těch lidí nikdo nic nedostane prostě. Ale prostě ty, co pracují, mají prostě bydlení. Jako proč oni by nemuseli platit? Já prostě jsem pro, ať platí. Nebo dobře, tak oni jsou vážní na úřadě, ale ať jim tam prostě naskočí ten dluh. A ať se to potom o nich vyvá. A ať, to klidně ať se to klidně dotáhne až do té exekuce. A on potom, ať přijde exekutor, tak oni ty peníze vysolí a to řeknou. Prostě já nesouhlasím s tím taky. Tak jak jsem tady takhle, jak jsem tady poslouchal pana Hanča, poslouchal jsem Reného, já si myslím, že pravdu v tomhle tom mají, že by ty výjimky by neměly. V tomhle směru. A pokud se to jedná o ty lidi, jak říkal pan tajemník, že tady máme 162 nevím kolik lidí, kteří ve finále tady fakt opravdu ani v tom Fischbergu nejsou, nevíme o nich, tak je to tam opravdu zahrnuto v tom bodě posledním, nezvěstné déle, jak jeden rok a tak dále. Takže to tam ošetření je. Já souhlasím s tím, aby byl vyškrtnout ten bod, tak jak navrhuje pan Vanča. Tím chci teda jenom říct to, že budu hlasovat na hlasovat oproti návrhu, budu pro pana Vanče. No, to je všechno. Jenom můj názor, prostě, jako já nechci se nějak tady přihlarovat, čí názor je lepší, ale myslím si, že tohle to má jakoby, je to rozumě a to prostě. Tak, děkuji. Do další se zastupitelů. Paní Hrušková Huzová, prosím, má slovo. Já si myslím, že nikdo nechceme chránit takové ty, co to uvidí. To asi určitě ne. To, co říká paní Kocová, v podstatě, pokud bychom chtěli vymáhat poplatek za ty, kteří mají trvalé bydliště na té ohlašovně, tak by to bylo nezákonné. Je to tak, paní Kocová? Protože na té... Jo, musel by to posoudit. Samozřejmě, taky nejsem. My jsme i vytipovali občany, kteří prostě mají to trvalé bydliště na té ohlašovně a víme, prostě prokazatelně víme, že tady by to asi jako apelovat my na ně ostatní a prostě se k tomu odporu připojit, protože ho samozřejmě vytvářejí. Takže taky nejsem proto. Teď proto, abychom se nedostali teda do toho rozporu se zákonem. Tak, ještě Václav. Ještě využiju toho druhé možnosti. Jo, jasný, taky v tomhle tom souhlasím s váma. Jo. Říkám, že ve mně se prostě jenom opravdu pere to, že jako já se tady budu koukat do očí lidem prostě v Kinčplenku, budu tamhle s nima sedět někde na pivu, nebo teď si vymýšlím prostě někde tohle a budeme si povídat a oni mi říkat, jak je to možné, já tady musím platit popelnice a tady Franta, který sedí naproti mě u stolu, to je hlášený na úřadě a popelnice neplatí, prostě nikoho to netrápí, že jo, v tom Kinčperku. Oni to tak vždycky řeknou, Kinčper proto nic nedělá, že jo. Jo. To je jediné, co mě trápí. Já jim to nezávidím prostě, že neplatí popelnice a já platím, jo, ale tohle to prostě si myslím, že je to takový nespravedlivý vůči opravdu těm poctivým občanům, který si ty svoje poplatky zaplatí a tyhle si na to takzvaně drbou prostě. Asi tak. Tak, Mančo? Já nechci nějak dlouho dnes diskusi, ale to je skutečně ještě problém, kolik nás stojí jeden občan, co se týká odpadu. Dneska my máme 700 korun, ale v reálu si to dotknu, že nás je 1600, 1700 a to prostě i více, protože skládkovné jde razantně nahoru a každý rok to půjde nahoru. Takže víte, my ulevujeme 700 korun občanům a prostě určitým způsobem vycházíme je vstříc, ale proč tím různým lidem, kteří se vyhýbají, máme ulevovat tak, že zaplatí ani korunu a ta vymahatelnost je točí na soudě. Ta ví předjímat, či se vymůže, nevymůže. Je obecně závažná vyhláška a já si myslím, že není to žádné v rozporu, aby tyto lidi třeba s časem přejdou na trvalý pobyt a pak to bude vymahatelné prostě podle. No? Ale jak řekl pan Blovári, tam se prostě řeší zpřísnění institutu trvalého bydliště, no? A uvidíme, co je. Ale dává to do vyhlášky, tam je prostě hned na tvrdo. No, ne, takže no, prostě žádám, aby jste to zvážili a vás podpořili mé stanovisko. Děkuji.
Tak, děkuji za vyjádření. Jenom technicky byste viděli, jak to bude probíhat. Pokud schválíme tuto změnu, tento bod z toho škrtneme, až to musí opět na kontroly ministerstva vnitra, což je obrovské. Zastupitelstvo máme 8. takže určitě je s tím, že zřejmě se to nestíhne, a že obecně zákon o hráčích bychom schvalovali až v únoru příštího roku. Mám informaci, že by se to mělo posílat. Že oni by měli odsouhlasit, jestli to máme v právní stránce správně. Nemusíme posílat znovu, protože osvobození aule nejsou na rozhodnutí města zastupitelů. Právní rámec musí být dodržen, máme dodržený, to máme posouzení, stanovisko, ale tohle je opravdu nás zastupitelů města. Takže nemusíme znovu, jestliže se dneska domluvíme, že z toho to bude vyjmuto a schválíme to, že to bude vyjmuto, tak můžeme to obecně závazkovou vyhlášku ve věci zveřejnit a není problém. Takže 8. bychom ji potom stihli po tom prosinci. Jestli bychom ji museli to schválit znovu. Jestli mi budou zastupitelé věřit, že to z toho vyjde a uvidí to na zveřejnění, to by pak není, takže dneska můžeme odsouhlasit proti návrhu pana Hamčíka. Ano, ano, dobře. Já jsem jenom technicky, aby všichni pokoukli, jakým stylem to bude. Tak, pokud nikdo jiný se nehlásí, takže jo, pan Dvorecký, prosím. Slyšet? Ještě se chci zeptat na jinou věc. Článek 2 poplatník, odstavec 1 písmeno B, ještě napsáno, že vlastník nemovitosti, nemovité věci, zahrnující byt, rodinný dům nebo stavbu rodinnou rekreaci je vlastně taky poplatníkem. Tohle se týká teda i právnických osob, protože tady vlastně není napsáno přesně jako, je tady napsáno vlastník nemovité věci, zahrnující byt. Takže se to týká vlastně právnických osob, takže pokud je tady někdo, nebo i fyzických osob, takže pokud je tady třeba někdo vlastní bytový dům a nebydlí teda na území Kinšperka sám jako vlastník nemovitosti, tak je teda povinen platit. A je povinen platit za každý ten byt, anebo za celou tu nemovitost. Jenom za celou nemovitost. Za celou nemovitost. A upravovat tohle to nemůžeme. Ne. Tak to je všechno, co jsem chtěl. Jenom vysvětlím na zvedem příkladu, jsou třeba tady postavené kratší objekty, které jsou v vašem katastru, a tam se platí, za ten objekt se platí vždycky jeden poplatek. Jo? Oni třeba platí v Sokolově, jsou v Sokolově, bydliště mají, ale mají tady v našem katastru kratší objekt, takže platí i za ní prostě, ale za ten jeden objekt zaplatí jeden poplatek. Takže pokud nikoho nevidím, tak poprosím návrhovou komisi. Máme tady jeden protinávrh. Materiál číslo 3. Protinávrh. S protinávrhem pana Manča. Návrh na usnesení tedy. Zastupitelstvo města Kinšperk na to říze prvé. Schvaluje obecně závaznou vyhlášku číslo 2/2021 místním poplatku za obecný systém odpadového hospodářství, která tvoří přílohu číslo 1 tohoto usnesení, avšak je z ní vyjmuto ve článku 7 odstavec 2 písmeno C. Následující text je přihlášena na ohlašovnu, to je Městský úřad Kinšpernatoří Jana Amose Komenského 221/13 350/51 Kinšpernatoří. A za druhé, ukládáme vedoucí finančního odboru zabezpečit zveřejnění obecně závazné vyhlášky číslo 2/2021 nejméně 15 dnů před startem účinnosti. Ano, děkuji. Takže nechám hlasovat o tomto návrhu nebo o tomto protinávrhu, takže se ptám, kdo je pro. Přináš pro. Kdo je proti? A kdo se zdržel? Paní Hrušková Bruzová se zdržela, to znamená jeden. Děkuji, takže materiál číslo 3 byl schválen v této podobě. O původním návrhu již nebudeme hlasovat.
Materiál číslo 4, obecně závazná vyhláška číslo 3, 2021 o stanovení obecního systému odpadového hospodářství. Souhlasím s usnesením zastupitelstva města 14/2021, které zastupitelstvo rozhodlo o způsobu stanovení místního poplatku. Formou místního poplatku za obecní systém odpadového hospodářství předkládá města návrh obecně závazné vyhlášky o stanovení obecního systému odpadového hospodářství a stanovení ministerstva vnitra České republiky návrhu vyhlášky. Poplatek za využití systému je stanoven vyhláškou číslo 02/2021, vyhláška číslo 03/2021 stanovuje a upřesňuje systém odpadového hospodářství, to je kdo je oprávněn odkládat odpad, občanstvovaný pobytem, vlastní nemovitostí, bez trvalého přihlášení adrese, podnikatel se smlouvou s městem do zapojeného systému, kam jednotlivá stanoviště sběrníků a ostatní sběrné nádoby systému, například Kohošrot, a co lze v rámci systému odložit, druhy odpadů, které v rámci systému odložit. Místní poplatek za obecní odpadové hospodářství poplatníkem je fyzická osoba přihlášená v obci nebo za vlastní nemovité věci zahrnující byt, rodinný dům nebo stavbu pro rodinnou rekreaci, ve které je přihlášena žádná fyzická osoba, která je umístěna v území obce. Předmětem poplatku za obecní systém odpadového hospodářství jednotlivá možnost využívat obecní systém odpadového hospodářství, kde je dána a přihlášení v této obci. Zabere vlastnictvím jednotlivé nemovité věci zahrnující byt, rodinný dům nebo stavbu pro rodinnou rekreaci. Plus jde o paušální platbu, je rovněž současně poplatku za provoz systému zhromažďování sběrnění využívání odstraňování komunálních odpadů, plus poplatek za obecní systém odpadového hospodářství činí nejvýše 1200 Kč. Systém je oproti stávající úpravě zjednodušen, již není dvousložkový, obecní poplatek nestanoví a nezdůvodňuje ho. A minusová položka, tato varianta neobsahuje motivační prvek produkci co nejméně směsného komunálního odpadu, to poplatku nezáleží na tom, kdo zda poplatní vytváří odpad a kolik. Obecní systém odpadového hospodářství zůstává podstatně bez změn, navýšil se pouze počet separačních míst a počet nádob na separovaný odpad ve městě. Občané mají od dnešního roku také možnost třídit, použít i potravinářský olej, tuky a nové odezdá ve změně voze v rámci zpětného výrobního prostředí neomezeně. Do systému odpadového hospodářství je letošní roce zapojeno 94 právnických a podnikajících fyzických osob. Předpokládáme, že se jejich počet průběhu příštího roku zvýší. Rada města projednala návrh usnesení na své schůzi na 3.11.2021 a doporučuje schválit navržené usnesení. Takže otvírám diskuzi, bodu číslo 4. Prosím, pan Mančo. Tak zase na finanční výbor. Finanční výbor projednal, doporučuje prostě schválit dle předloženého návrhu. S tím, že já jsem se zdržel tady a zase jenom nesi bez polemiku, ale povedu polemiku. Já vítám tuto vyhlášku, ale mluví se tam o tom, že odkládat odpad jsou povinné osoby s trvalým pobytem. Co osoby bez trvalého pobytu? Tak jak je to nastaveno, tak si vlastně stanovujeme, že kdo tam má být, ale ty, kteří mají trvalý pobyt, to odkládat kam. Takže já bych sem tam dal, že všechny osoby na území města no, prostě by měly to odkládat do daných nádobů. Druhá věc, jsou tam povinnosti nebo na tvrdo sankce za to, že když nebudou občané plnit to, co mají. Ale teď se zase zeptám, jak to bude vymahatelnost, jak to bude prokazovat, že někdo, kdo má biologický odpad, nebo prostě, že ho nedá do nádobí hnědé, dá ho do černé nádobí, nebo prostě plast nedá do plastu, ale dá ho do černé nádobí. Takže tak, jak jsou tam ty sankce nastavené, jsme to schopni vůbec vymáhat a vyžadovat. Vyhláška fajn, ale aby to prostě skutečně bylo k tomu, že to, co si stanovíme, jsme schopni pak i zabezpečit. A já mám obavy, že jsme schopni tu vyhlášku takhle prostě vymáhat po všech lidé, kteří jsou vlastně na území města a užívají určitým způsobem bydlí, určitým způsobem prostě se tady nachází a tak dále. Takže tady s tím fakt nevím, jak mám naložit, protože tak, jak je ta vyhláška nastavená, proto ruku zvednout prostě nemůžu. Ale myslím, že je potřebná. Jo? Skutečně je velice dobrá, akorát to jsou sporné věci, kde asi by se měli nějak ještě zvážit, či v tom rozsahu, jak to je, je to, co chceme, nebo jinak, to je určitým způsobem pravým. Děkuji.
Tak, děkuji panu Vančovi, já na to lehce zareaguji, samozřejmě pokud něco chci vyžadovat, tak samozřejmě na to obecně závazovou dodávku mít musím. Tam bylo jasně zasáhnuto, jakým způsobem mám lidi chovat, jaký odpad a podobně. Víte všichni moc dobře, že od začátku roku jsme najeli na motivační systém, kdy skutečně apelujeme na naše občany, aby třídili, protože není to jeho smysl, je to samozřejmě nějaké ustanovení, kdy skutečně po letech máme určitý procento odpadu, které musí být tříděné. Víte moc dobře, že jsme začali v lednu, měli jsme tady 8% tříděného odpadu, dneska jsme zhruba na 23%. Jo, takže vidíte, že skutečně se ten systém, který jsme ty působnosti na ty občany, tak jsme je de facto se ujal, ale nicméně musíme to pokračovat. Ty jsi říkal, samozřejmě je potřeba, my jsme si vytipovali nějaká místa, kde jsou problematická a podobně, je potřeba je zabezpečit, řekněme, třeba i kamerovým systémem, je potřeba nějakým stranem prostě zainteresovat do toho městskou policii a podobně. Mám samozřejmě informace o tom, že lidi si stěžují, jsou i sociální sítě, kdy skutečně někdo napíše, že tamhle se vyhodilo neuměrné množství odpadu, řešili jsme tady několik případů a samozřejmě jsme vyřešili. Ty lidi se musí naučit, že skutečně pokud já někde podnikám a podobně, takže musím si zabezpečit svůj kontejner, abych nezatěžoval okolní kontejnery a podobně. Ale říkám, je to jenom výchovou těch občanů, je potřeba ty občany prostě v tomto smyslu vést a vychovávat je a pak si myslím, že nebude potřeba nějaký i sankce. No. Takže i na základě tohoto my než musíme mít nástroj, to je u každé vyhlášky. Ať je to obsah, ať je to prostě o čemkoliv, ať je to pokyn nějakou na veřejnosti, noční klid a podobně. Nicméně je potřeba, když něco máme, tak abychom na to měli páku. Takže i z tohoto důvodu si myslím, že obecně zvolená vyhláška je dobře udělaná, ale bude jenom čistě na nás, abychom i byli do praxe. No, vole. Já všechno chápu, ale za prvé jsem položil otázku, co by, které mají trvalý pobyt a vlastně bydlí. No, tam je každý. Každý je povinen. Jste malý pobytem, ne? Ne, každý je povinen. Každý je povinen. Mluvitou věc. No ale, pak tam máme i vlastně už ty kategorie, kde je, se mluví o trvalém pobytu. Asi nemáte zapnutý mikrofon. Jo. Tam přece se, jo, já si můžu otevřít, jste za to, protože mi nejde otevřít, ale je tam právě někdo popsáno, kdo to tak říká. Omlouvám se, že se budu slovo, ale my jsme to teda koncipovali tak, že to jsou, každý je povinen a osoby jsou povinné. Pak je to tam, když se podíváte zejména do bodu, článek 7 ukládá právnickým a podnikajícím fyzickým osobám zapojeným. A já se omlouvám, možná, že nám to teklo, ale já jsem nikde nenašel osoby s trvalým pobytem. Možná nám to uteklo, ale... Dobrá, než to najdu, tak pak ještě to otázka z kvěčetých sankcí. Já hovím, ano, musíme mít. Článek 11, povinnost osob, osoby jsou povinné. A se tím na mysli všechny osoby. A mluvně jste, pane Vančo, ohledně sběrného odboru. Já to najdu, jo, a nechci držovat, ale ještě se pak těch sankcí, než to najdu. To je skutečně sankce, jak jsou tady uvedené. Jak se budou ty sankce skutečně vymáhat, protože já si to dokážu na sídlišti představit. Bylo v tom baráku, jo, a na sídlišti si to dokážu představit. A kdo to vymyslí na sídlišti zastavě, tak to bude skoro jako perpetuum mobile, protože v tom se nejvíce dělají problémy, že na sídlišti, kde je anonymita, kde skutečně prostě si vyhodí, kdo chce, co chce. Že dneska, jak se nám daří černé skládky vůbec řešit? A řešíme to dlouhodobě. No? Odložený nábytek a předměty zařizovací u zběrný návod. Za celou dobu jsme aspoň jedného někoho chytili a potrestali. Aha. No? Dobrá. No? Tak to je dobrá informace. Ale skutečně tady tu vymahatelnost dokážu představit. Takže tolik na tohle trvalých osob. Děkuji. Děkuji.
Kdo další ze zastupitelů? Pan Kubá, prosím. Já v tomto budu souhlasit, pane Pančen. Myslím si, že tato vyhláška je dobrá a jednotná, ale potřebuje přepracovat. Já jsem se zastavil osobně u článku číslo 7, to je nakládání s komunálním odpadem pro právnické a podnikající fyzické osoby, kde v bodě 2 se píše, že výše úhrady za zapojení do obecního systému se stanoví dle ceníku schváleného zastupitelstvem města. Ten ceník ale nebyl součástí předchozí vyhlášky, kterou jsme schvalovali. Ale ten ceník by měl být schvalovaný podle změní té vyhlášky, by měl být schvalovaný zastupitelstvem města. To tady to mi nehraje, tady. Tady jedna věc k tomuto bodu, to si myslím, že zkrátka nefunguje. A asi si myslím, že by to fungovat asi ani nemuselo, abychom každý rok schvalovali novou vyhlášku s ceníkem aktuálním. Protože jednak ty ceny, pokud se nemýlím, se zvyšují o nějakou inflaci každý rok, zkrátka se každý rok pohybují a mění se. Nejsou pevné. Smlouvy jsou tak nastaveny s podnikateli. Dále, co se týká právnických a podnikajících fyzických osob, my podle vyhlášky a i ve smlouvách, které mají s městem napsány, je požadujeme naprosto v pořádku právem, aby odkládali nejen komunální odpad, ale i další třídění odpad, papír, plast, nápojový karton, sklo, kovy, biologický odpad, tyhle ruky a vle, na místa k tomu určená, na stanoviště s tříděným odpadem. Ale myslím si, že sotva stíháme tímto obhospodařit občany, na to ještě podnikatele. Proto zkrátka v současné době nemáme kapacitu. Pokud tuto tu vyhlášku, tak jak je teď, schválíme, tak si na sebe ušijeme obrovský bič, protože nebudeme schopni všem podnikatelům, kteří tady jsou, tak sloužit v tom, abychom jim poskytli volné kapacity na stanovištích tříděného odpadu. To vlastní zkušenosti vím, že tak prostě není. To je zatím asi všechno. Ještě jenom možná poslední doušek mrzí mě, že jsme tuhle tu vyhlášku tedy neprodiskutovali nějak předem, nebyla k tomu nějaká rozprava. Tu vyhlášku, pokud si nepamatuju, pane, vás jste dostal a mohli jít se kdykoliv se zastavit a prodiskutovat jít. Jsme zase u toho, čeho se tady budeme stále. Že vy tvrdíte, že nemáte a pak to tady skytujete na zastupitelstvu, jako zvukujte se na mě, ale jo, to jsou věci, a když jsem vám udělal zkusku, tak jste na tu zkusku stejně nechodíte a řeknete, já na ty zkusky chodit nebudu, je to zbytečný, já to mám zastupitelstvo, mě to projedná. Jo, takže nezlobte se na mě, ale jako to není fér, jako vlastně, jo. Pan Vančo, pan Kuba. Tak já se omlouvám, ale díváš se to skočení, trvalý pobyt, ale to důvodové zprávě materiálu. Zároveň poplatek za využití systému je utestované vyhláškou číslo 2021. Vyhláška číslo 2021, to je to, co vlastně tady máme, stanovuje a upřesňuje systém odpadového hospodářství, to znamená, kdo je oprávněn odkladat odpad, v závorce občan s trvalým pobytem, vlastník nemovitostí bez trvalé hlášeného na adrese, podnikatel se smlouvou s městem o zapojení do systému, pak je kam, jednotlivé stanoviště a tak dále. Takže to se možná je to ve vyhlášce, ale je to důležité. Je to takhle prostě vyjmenováno, takže tam mělo být, tak to máme ve vyhlášce, že každý je pobyt, nejenom to má trvalý pobyt a kde je podnikatel a tak dále. Děkuji. Tak, pak Kuba, má slovo. Bych se samozřejmě rád poradil proti vašim slovům, protože na hlavnou většinu schůze, které jste zvolal před zastupitelstvem, jsem se osobně zúčastnil. A takže jsem se nezúčastnil té poslední s panem Pačenem, byl rád tomu, že byla přesunuta z pondělí na úterý. Nečekajte, když byste to vyjednal předem, dobře znát to vašim osobním zájmu. Děkuji.
Tak, kde další zastupitelů, prosím. Pan Matuši. Dobrý večer. Já bych chtěl k tomu možnému vývozu vlastně jakéhokoliv odpadu od fyzicky podnikajících právnických osob, tak tyhle ty vlastně jakoby podnikatelé, když je schrnu do jednoho typu, tak mají možnost ještě využití sběrného dvora. Tam není jakoby to, že bude mít každý podnikatel u svý provozovny možnost mít všechny kontejnery. To není ani možný, to jak jste řekl, to je správně, to je jasný, ale každý podnikatel prostě buď to má možnost si zaplatit ten kontejner velkoobjemový nebo malokopelnici, to může mít u svý provozovny, a zbytek prostě má možnost odvozu vlastně do sběrného dvora, kde ten objem je dostatečný. To myslím já teda, že vím, že ho spousta lidí nebo podnikajících lidí používá a využívá. Nemají s tím zásadní problém. No to je to, co jenom pana Matouška doplním, to je to, co jsme řešili minule, že přijela paní s narovaným autem s krabicema, podnikatelka, a nadslala to do jedné popelnice na papír, že jo? A pak se diví, lidi to jdou, vyfotí to a podívejte se, jak je tady nepořádek po městě, jo? To je ten průser, jako jo? To je spíš otázka toho, že skutečně má jinou velkokapacitní, řekněme, krabici, že má zásilku a podobně, a ty krabice má, my si děláme problém, ale to bude se nazběhnout druhé, nebo nám to do popelnic. Popelnice jsou to především pro občany, jako jo? Občané skutečně vydrželi ten týden, než vyvezeme, aby skutečně to takhle fungovalo. A ono to funguje, akorát se stane tady občas nějaký zádrž, že kdo přijede a narve nám to prostě úplně celý, protože jí spolu to máme. Pan Mačo? Jak ty podnikatelů, ono zapojit podnikatele do obecného systému je fajn, otázce tříděného odpadu, to na smyslný odpad nespadá. A cena by měla být ve výši, která je stanovená pro něj, jako protože každý podnikatel je povinen mít sjednanou prostě povinnost z likvidace a svozu komunálního a vlastně odpadu, včetně tak nebezpečný stavit na svůj odpad. Takže tady ano, co se týká tříděného odpadu, tam je to vhodné, protože tím nám to i městu dělá de facto vyšší kalkulace ve vztahu, kolik třídíme, takže to je v pořádku, ale co se týká toho směsáku a hlavní stavit na svůj a tak dále, to nemůže být všechno, aby to bylo zapojeno, aby byl podnikatel zapojen do městského systému. A co se týká sběrného dvora, tak ten slouží pro fyzické osoby. To prostě podle mě neplatí potrvá pro podnikající osoby. Takže podnikatel, když tam doveze něco, tak asi těžko by měl být ten, že mu to převezme sběrný dvůr. No, děkuji. Jenom můžu jen k tomu článku. Vy jste říkal, že město není schopno zabezpečit všechny podnikatelů. Není, samozřejmě, že není. Drtivá většina podnikatelů má smlouvy, pokud mají přistavili velkou objemový kontejnery na papír, plast, tak má smlouvy s velkými společnostmi, jako je Marus, Pedersen, SOTES a tak dále. Tohle je jenom ten článek, jedna z možností pro drobný podnikatele, aby tu možnost měli, protože ne každý z nich s Mariem Pedersenem si udělá smlouvu, aby mluví jedenkrát za 14 dní vyvážel malou popelnici. Takže to jenom k tomu. A v okamžiku, pokud přijde velký podnikatel, tak mu město řekne, ne, nemáme na to kapacity, obraťte se jinam, neumožňuje nám to ten systém. Ale malý popelnice, jsme schopni tam dát a záleží, kolik je to zasmluvněný, protože bude to vycházet ze smluv a pokud je podepsáno jen 20 smluv a vyplývá z toho, že správa majetku má nakoupit další 3 kontejnery, tak je prostě nakoupí. To se řeší operativně. Ale my jsme pro fabriku jako obrovskou samozřejmě, že nejsme schopni. Tak, prosím, pan Kubát. Jen upozorním na schválené normy, které máme, stavnicární předpis, to znamená 2 příspěvky a už máte oba 3 i pan Ačel, jako, takže poprosil bych o zkrácení příspěvku. Příspěvku je krátké. Mám jeden slovo tam věnu. Zaprvé samozřejmě nemluvím o kontejnerech na směsný odpad, jestli podnikatel zaplatí sám extra. To je placený popelnice, kontejner, to se zaplatí, to je to, co je předmětem fakturace. Ale tříděný odpad není kam dávat. Papír, plasty, další věci, biologický odpad vůbec není kam dávat na sběrný dvůr, jak když přijedu a
budu mít tady právnickou, sídlo právnické osoby, budu mít smlouvu s městem a přejdu na sběrný dvůr, ale tady když ještě budu mít to jedno, tak tam mě nechá nikdo nic dát. Protože první, co budou, jediné, co budou kontrolovat, je občanský průkaz, jestli jsem místní. Ale nikdo se nebude ptát, máte tady smlouvu s městem, aha, vy jste firma XY, SRO, tak to tady nefunguje. Tak, pan Bančo a pak pan Bule. Tak já ještě jednou kartu. Tady se vrátím k zapojení těch podnikatelů do tříděného odpadu. Tady já uvítám každého podnikatele, který přijde s obalami z karbonu a bude mít plné auto a předá ho městu. Protože tady skutečně týká zpětného odběru, tak pro město je to velice výhodné. Jdeme tady jako kolik městu, nebylo město na tom nějak dobře, aby vlastně uhrazovalo určitý příjem za to, že město předává ty obalové prostě obaly. Ale já vítám, když se podnikatele zapojí do tříděného odpadu, protože pro město je to skutečně výhodné. A ty čísla jsou pak úplně někde jinde, než když to dělají občané. Kolik my máme krabic prostě z kartonu? A to je položka v papíru, která se prostě platí. Normální papír, který se tam dá, tak ten je fakticky v těchto nádobách, ale je využitelný žádný. A za karton nám platí papír, ne za normální papír. Flaška, prostě sklo, kov, jo? A tak dále. To jsou skutečně věci, které nám pak ty ukazatele vylepšují to místo. Takže já se budu zapojit do výkazu. Takhle kapacita návod, to je pak dobrá. Tak, pan Bobán, prosím. Já bych se musel trošku zkoumat to, co tady bylo. Taky má začal tím, pan Manšela, teď, pardon, si vybavuju, že s tím zemíkem. Celých si myslím, že by nemělo schovat zastupitelstvo, není to o tom, aby jsme tady měli, ať už na pět let předu nějakou stanovenou cenu. Ten ceník by měl být schvalován radou, si myslím, a operativně jen zohledňovat cenu, která se platí za odkládané odpady ze strany města, protože ta se mění. A může se měnit v čase nejenom ročně, ale může se měnit i v průběhu roku. Takže tohle ustanovení asi z té vyhlášky by mělo vypadnout. Ceník pro fyzické podnikající a právnické osoby by měla stanovit rada a stanovit ho podle skutečných nákladů, které město platí za ukládání toho, kterého odpadu jeho odběrateli. Tak aby opravdu byly zapojeni do systému ty fyzické podnikající a právnické osoby za reálné ceny, aby město nedoplácelo na to, co oni odkládají do toho systému. Samozřejmě, že město má právo si vybrat, které podnikající fyzické a právnické osoby do systému zahrne, protože to je smluvní vztah, je to o ceně, nikoliv o povinnosti města uzavírat automaticky smlouvu s nějakou firmou, která tady působí na území města. A mělo by asi v těch smlouvách zohlednit i množství odpadů a jeho druh, který ta provozovna produkuje. Nesouhlasím tady s panem Mančem, že tříděné odpady, které podnikatelé do systému vloží, jsou vždycky přínosem. No, kdysi jsme za papír mohli ještě dostávat něco. Ten papír se vykupoval, plasty se vykupovaly. Dneska si ale za ně platí. Dneska se za ně platí. Dobře, ale může to být. Může to být zase zpátky. Takže jako dneska můžeme říct, ano, za papír buďme rádi, ale za ostatní komodity rádi být nemusíme. A může to být v čase jinak, může to být za půl roku jinak. Jo. Takže ta cena by měla opravdu zohledňovat to, co město reálně stojí uložení těch kterých odpadů. Takže s tím podnikatelem by mělo být nasmlouváno, co tam bude odkládat, které druhy odpadů a za kolik, aby na to město nedoplácelo. Byla tady řeč o tom, že už město rozpočtu doplácí v podstatě za občany. Ano, protože občani neplatí za tříděné odpady. To je náklad města, to je náklad rozpočtu města
a neměli by s tímto se vést i ti živnostníci, případně firmy, které tady působí. Kdyby si měli ty své náklady prostě uhradit, ať už napřímo firmám, s kterými si uzavřou smlouvu, že oni ty druhy odpadů, které oni produkují, budou odebírat, anebo tomu městu, přes které oni ty odpady ukládají. Takže cenu si myslím, že by měla stanovit rada, měla by ji operativně měnit, tím pádem ustanovení o tom, že zastupitelstvo schvaluje ceny, by z té vyhlášky asi mělo vypadnout. A město by mělo zohledňovat, koho zařadí do toho systému, koho ne, a limitovat jak teda komodity u jednotlivých podnikatelů, tak i jejich množství. Tím se potom samozřejmě nějakým způsobem bude muset si vypořádat i s otázkou množství a velikostí nádob. Tak vzít to jenom do určité kapacity, případně vědět, že to zaplatí další nádob. No, ta cena, kterou ten podnikatel městu uhradí. To je asi všechno víc. No to nevidím, ale myslím si, že je dobrý ty podnikatele zapojovat do toho systému, protože ne každá kadeřnice má na to, aby si zaplatila celou kompetenci s výhozem jednou za týden Maria Pedersná. Jo, a je ráda, že to může odložit třeba těch pár smetí, který denně má do městské popelnice a zaplatit za to městu. No, ale měly by ty ceny být reálný, tak aby na to, aby si to zaplatili. Prostě myslím, že to nejvyšší. Tak, děkuji. Kdo další? Já vás jenom opět žádám, protože jsem byl tady upozorněn, skutečně ten mikrofon držte u toho, když se máte dál, tak už to nenahrává. Jo? Je to problém, já vím, že je to, ale snažte se ten mikrofon mít skutečně, až upustím. Tak, nevidím nikoho z našich zastupitelů. Zaregistrovali jsme tady nějaký protinávrh? Oficiálně, myslím, protinávrh. Jo, máte, takže na věrová komise poprosím teda o přečtení protinávrhu. Já jsem tedy zeptám pro upřesnění Rady Bohlávěho, jestli tedy to, co říkal, jestli můžeme brát zároveň jako protinávrh. A, nebo jestli... Pardon, že do toho skočím, to se v podstatě týkalo jen toho ustanovení o tom, kdo vydává ten cenník, kdyby tam nebylo zastupitelstvem, ale radou města. A otázka je na příslušný rok, no, nemusí to být ani na rok, může to být jenom prostě dle ceníku schváleného radou města. Dle platného ceníku, jak tedy by to mělo být? Dle ceníku? Jestli mi budeš tím oknem, tak výše úhrady za zapojení do obecního systému se stanoví dle ceníku schváleného radou města. Bude to podle ceníku, který je aktuálně schválený. V době, kdy se bude uzavírat teda nějaká ta smlouva o zapojení toho podnikatele do systému. Dobře. Tak přistupme tedy k hlasování materiálu číslo 4. Zastupitelstvo města Kinčka na tom říct. Za prvé, schvaluje obecně závaznou vyhlášku číslo 3/2021 o stanovení obecného systému odpadového hospodářství, která tvoří přílohu číslo 1 usnesení, kterou se nahrazuje obecně závazná vyhláška číslo 1/2016 ve znění pozdějších úprav, kterou se stanoví systém shromažďování, sběru, přepravy, třídění, využívání a odstraňování komunálních odpadů, nakládání se stavebním odpadem na území města Kinčka nad Ohří. Za druhé ukládá proti návrhu s tím, že bod 2 je ne, ve článku 7. Ne, to tam nečti, bude se to schvalovat v tomhle znění, tak jak jsme teď řekli. V tom se to bude schvalovat, nebude se nic už upravovat. To znamená, že ten ceník bude schvalován radou města. Tak ale v tomhle znění hlasujeme o vyhlášce. No, v tom znění hlasujeme o vyhlášce. Teď schvalujeme vyhlášku, je to tak.
Neměníme žádnou přílohu číslo 1, teď hlasujeme o takhle upravený výhlas. S tou úpravou. No, s tou úpravou. Tak to nemusí být usnesení. Víš? Hlasujeme o upraveném znění vyhlášky. Ano. Takže jenom schvalujeme nebo neschvalujeme. Ano, samozřejmě. To znění je podle nějaké přílohy, akorát, že je tam změna. Není změna. Příloha číslo 1 je teďko naším rozhodnutím, pokud ho schválíme, změněná. Dobře. No? Usnesení, kterou se nárazuje bez následování, ukládá vedoucí, takže za druhé ukládáme vedoucího letového odboru zabezpečit zveřejnění obecně závazné vyhlášky číslo 3/2021 nejméně 15 dnů před datem účinnosti. Tak děkuji, slyšeli jsme návrh, tam se tedy kdo je pro tento návrh. Pro. Kdo je proti? Pan Kubát. A kdo se zdržel? Pan Vančo. Takže materiál číslo 4 byl schválen. Děkuji. Materiál číslo 5 je Mas Sokolsko, dodat číslo 1 rámcové smlouvy o partnerství a vzájemné spolupráci. Usnesení zastupitelstva města z 17.9.2014 číslo 28 bylo schváleno uzavření rámcové smlouvy o partnerství a vzájemné spolupráci za účelem podílení se na činnosti obecně prospěšné společnosti Mas Sokolsko. V souvislosti s tím požádá ředitelka společnosti uzavření dodatku k této smlouvě, jehož předmětem je prodloužení spolupráce do roku 2030, neboť v roce 2027 končí nové programové období a MAS musí počítat s následnými 3 roky navíc programového období, aby se stihli dokončit všechny realizované projekty. V základě této smlouvy město každoročně hradí členský příspěvek, který se odvíjí od počtu obyvatel. Původně byl 40 tisíc, v roce 2015 byl změněn na 60 tisíc, takže na celkem jsme zaplatili 748 tisíc korun. A zároveň prostřednictvím této akční skupiny žádáme o dotaci a celkem jsme přijali za to období dotace v hodnotě 5 681 176 korun. V letošním roce se město pokusí získat dotaci na výstavbu chodníků podél městské komunikace nádražní, kde se dělá rekonstrukce kanalizace a výzva k podání žádosti byla zveřejněna 30.9.2021. Rada města projednala návrh usnesení na své schůzi 6.10. a usnesením číslo 291/2020 doporučuje schválit navržené usnesení. Takže otvírám diskuzi v bodě číslo 5, prosím zastupitele. Pan Vančo, prosím. Za finanční výbor doporučuje schválit usnesení dle předloženého návrhu. Ano, děkuji. Poprosím další zastupitele. Nevidím nikoho, takže poprosím zástupce návrhové komise. Materiál číslo 5. Zastupitelstvo města Kyčme nad Ohří za prvé schvaluje uzavření dodatku číslo 1 rámcové smlouvy o partnerství a vzájemné spolupráci za účelem podílení se na činnosti obecně prospěšné společnosti MAS Sokolovsko OPS uzavřené dne 9. října 2014 mezi městem Kyčme nad Ohří a MAS Sokolovsko se sídlem náměstí Míru 230 Březová zastoupené inženýrkou Ivanou Jábrikovou. Předmětem dodatku je prodloužení doby trvání smlouvy do 31. prosince 2030 dle návrhu dodatku číslo 1 uvedeného v příloze usnesení. Za druhé, pověřuje starostu města podpisem smlouvy do 15. prosince 2021. Děkuji. Nechám hlasovat materiál číslo 5. Tam se tedy kdo je pro tento návrh? 14 pro. 14 pro, tím pádem nikdo proti, nikdo se nezdržel. Materiál číslo 5 schválen. Děkuji. Materiál číslo 6 je schválení vedlejšího programu na podporu ochrany životního prostředí pro 2022-2024. V návrhu se na usnesení zastupitelstva města 18/2021 byl dopracován návrh vedlejšího programu na podporu ochrany životního prostředí v roce 2002-2023. Souhlasu se zákonem 250 sbírky o zákonech rozpočtových pravidel územní rozpočtu, který byl přílohou materiálu z 23.6.2021, byl řádně doplněn.
výjima data zveřejnění, které bude v době, kdy budou vyčleněny potřebné finanční prostředky na tento dotační program. V případě schválení programu bude předložena žádost o vyčlenění finančních prostředků do prostředků z minulých let po účetní závěrce. Dotační program, tak jak je navržen, umožní poskytnout dotaci Sokolovské vodárenské SRO, a to tak, že se dotace tedy nebude vázat na realizaci přípojek, ale bude poskytnuta na veškeré aktivity spojené s organizováním dolních Pochlovic, včetně projektové přípravy, s tím, že výše dotace pak vychází z dojednaného podílu, to je ve výši 36,25% z uznatelných výdajů na přípojky bez DPH. Důvodem poskytnutí dotace je jednak péče o všestranný rozvoj svého území a o potřeby svých občanů, podpora vlastní společnosti, kdy město vlastní podíl ve výši cca 5,5%, ale zejména pak ochrana životního prostředí nebo lokalita Dolních Pochlovic, zejména koridor řeky Ohře, je součástí evropské významné lokality a část odpadních vod stéká do řeky Ohře. Zároveň se jedná o lokalitu, která je významně poškozená bývalou důlní činností. Objem finančních prostředků tedy vychází z dojednaného podílu, tedy ve výši 36,25% z uznatelných výdajů na přípojky bez DPH k rodinným domům vlastnictví fyzických osob, včetně projektové přípravy, po zaokrouhlení 2 300 000 korun. Skutečná výše dotace se pak bude odvíjet od skutečných nákladů na realizaci, alokovaná částka bude tedy představovat maximální výši poskytnuté dotace, tato částka by měla být zařazena do rozpočtu města na 2022, respektive 2023, pokud nebude v tomto roce vyčerpána. Dotace bude poskytnuta až po realizaci akce. Majitel se zabýval i možností využít již vyhlášený dotační program Kýčparku na Zruží na podporu vybraných aktivit občanů a institucí z rozpočtu města, který byl schválen zastupitelstvem číslo 18/2019, kdy by mohl být využit článek 1.1 poslední odrážky odstavce akce důležité pro občany. Nicméně zřejmě by pak muselo upravit podmínky maximální dotace, která je stanovená částku 1 milion korun a k navýšení alokované částky. Návrh dotačního programu projednal správní zástupce města a rada projednala předložený materiál 20.10. a doporučuje zastupitelstvu schválit navržené usnesení. Takže tolik materiál číslo 6, takže otvírám diskuzi. Prosím občany. Občany tady nejsou, takže prosím zastupitele. Nebyl rád, kdo přišel. Pan Mače, prosím. Opět za finanční výbor. Finanční výbor doporučuje schválit na usnesení dle předloženého návrhu. Ano, děkuji. Takže poprosím, kdo z dalších zastupitelů. Nevidím nikoho, takže poprosím zástupce návrhové komise. Materiál číslo 6. Zastupitelstvo města Kyčka na Konří za prvé schvaluje dotační program na podporu ochrany životního prostředí pro rok 2022 až 2024, dále program za účelem zlepšení kvality povrchových a podzemních vod poskytnutím peněžních prostředků na aktivity spojené s výstavbou kanalizace pro veřejnou potřebu dle zákona číslo 274/2001 sbírky o vodovodech a kanalizacích v platném znění na svém území a za účelem péče o všestranný rozvoj svého území a o potřeby svých občanů dle návrhu uvedeného příloze číslo 1 tohoto usnesení. Za druhé, pověřuje starostu města vyhlášením programu pro schválení zapojení potřebných finančních prostředků z přebytku z minulých let po vyhodnocení účetní závěrky roku 2021. Děkuji. Ptám se tedy, kdo je pro usnesení materiálu číslo 6. Čtrnáct pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Materiál číslo 6 byl schválen. Materiál číslo 7 je koupě budovy bývalého domova mládeže, číslo popisné 496 pozemky, parcel číslo 1219/1, 1219/2 a 1220/22. Tak, materiál je obširný, nicméně už jsme to tady několikrát projednávali, já jenom vezmu ty základní body. Na základě jednání starosti města se zástupci Karlovarské kraje bylo město vyzváno ke sdělení, z jakého záměru město, co máme s objektem, návrh výše kupní ceny, návrh pro investované zbylé kupní ceny a časový harmonogram pro investování. Máme tady dvě varianty v rámci toho, že jsme si řekli, že chceme tuto budovu koupit, udělat ubytovny malobytrážní byty pro naše seniory. Jsou tady dvě varianty, malobytrážní byty bezbariérové, což by vycházelo zhruba kolem 20 milionů předělání,
a varianta B je malometrážní byty a přistavitelné byty, tím myslím bez barvy přístupu a bez výtahu a podobně, to bylo zhruba za 12 milionů. Návrh kupní ceny na základě znaleckého posudku byl stanoven na necelé 1,6 milionů, to znamená návrh kupní ceny jsme se nakonec domluvili po několika dopisech s Karlovarským krajem, kde jsme navrhovali 95% proinvestovat, 5% zaplatit, nakonec Karlovarský kraj přistoupil na to, že budeme 10% zaplatíme a 90% bychom proinvestovali. To znamená návrh kupní ceny je tedy 546 670 korun a proinvestovaná částka je 5 080 030 korun. Časový horizont 5 let byl zvolen jinak s ohledem na reálný časový rámec projednání koupě objektu, zpracování projektové dokumentace, stavební řízení, výběr zhotovitele a samotnou realizaci. Další časový rámec není hodný s ohledem na bytovou potřebu v městě a zároveň minimální návratnost investice města. Návratnost investice byla odhadována z předpokládaných nákladů, předpokládaných příjmů z nájmu, odhadování nákladů na údržbu, pojištění, ostatní běžní nákladů na pronájem bytu v obou případech přesahuje dobu 20 let. Pak 14.10. byl mi předočen návrh kupní smlouvy, máte ho formu přílohy, nakoupí výše uvedených pozemků, včetně stavby číslo popisné 496, jenom z výňatku smluvní ceny se dohodly na kupní ceně 564 670 tisíc. Znalecký posudek dělala paní Helena Přibylová, což je znalkyně v oboru, kupní cena tečí 10%, jak jsem již avizoval, s tím, že navržené podmínky kupní smlouvy prodávající akceptuje v důsledku uskutečnění veřejného zájmu kupujícího. A návrh kupní smlouvy projedná správní zástupce města, který vyhodnotil podmínky kupní smlouvy za odpovědající záměru jak Karlovarského kraje, tak města Kinčpera. To je ohledem na to zabezpečit podmínku odůvodnění nižší kupní ceny, než je cena v místě a čase obvyklá, a podmínku přístupu k prodeji jako řádný hospodář. Schválení prodeje bude předloženo zastupitelstvu Karlovarského kraje na prosincovém jednání, pokud ho souhlasí naše zastupitelstvo. Uzavření kupní smlouvy tedy proběhne na přelomu roku 2021-2022. Úhrada kupní ceny a nákladů spojených s prodejem tedy proběhne tedy v roce 2022. Rada města, která má asi kompetenci uzavírání na jiných služb na bytové prostory, upozorňuje na dlouhodobý zvýšený zájem o monumentální byty bezbarvé typy ze strany občanů, seniorů, zejména těch se sníženou pohyblivostí. Město se potýká s malým počtem bytů, hodných pro tyto občany a vzhledem vývoji demografie bude zájem přetrvávat a poroste. Budova bývalého internátu vlastnící Karlovarského kraje slouží v současné době jako ubytovna. V případě jejího prodeje jinému subjektu než městu může dojít situaci, že budova bude nadále využívána jako ubytovna, ovšem bez jakéhokoliv vlivu města na Karlovarského a nebo Karlovarského kraje na skladu nájemníků a město se může začít potýkat s výraznějšímu množství sociálně patologických jevů. Vzhledem k umístění budovy v těsné blízkosti školy nebo městského sportoviště dětským hřištěm by mělo být zájmu představitelů města takové situaci včas zabrání. Rada města projednala navržený zde materiál dne 27. a usnesením číslo 215 doporučuje schválit navržené usnesení. Tak, to je jenom ve zkratce, všichni víme, o co jde, je to budova internátu bývalé živnostenské školy. Proběhlo tam jednání, víte, že jsme jednali zhruba asi rok a půl, dva roky. Takže tohle je výsledek toho našeho jednání a teď je na zastupitelích, aby se rozhodli, jak to bude postupovat. Já bych samozřejmě doporučoval budovu vzít do vlastnictví i z toho důvodu, jak již tady bylo zmíněno, skutečně to, co potřebujeme. Budova internátu je stavebně způsobena k tomu, aby skutečně za minimálních, ne minimálních, ale za nějakých nákladů samozřejmě se to dostalo do obyvatelného prostředí a aby ti naši seniori prostě ty byty mohli využívat. Tak, takže otvírám diskuzi. Prosím zastupitele. Pan Vlček. Za finanční výbor. Finanční výbor většinou hlasů doporučuje schválit návrh usnesení tak, jak je navrženo. Za mě mám některé dotazy, které trošku pálí. Jsem za nabytí do vlastnictví, protože ano, tento objekt jsme řešili, že ho chceme a je i vhodný. Ale co se týká závazku, které máme nastavené, že do 5 let máme proinvestovat druhou část, je to skoro 5,5 milionu. Ale to je jenom, co se týká kupní ceny, ale pak je tam, jak jsem to 20 milionů nebo 12 milionů.
A hlavně, co mi trošku vadí, je to, že Karlovarský kraj by rozhodoval, co ložíme, nevložíme z té zbytkové části. Takže nevím zaprvé, z čeho budeme teda dělat opravy, rekonstrukce, protože my si jdeme pečeno, co nás čeká. Zaprvé máme úvěr Pochovice, máme střední živnostenskou školu, máme branku, máme komunikace v nějakém stavu, v jaké máme. Takže tady mám pak dotaz, zda jsme schopni do 5 let přestavět tento objekt na malometrážní byty, či už pro tu nebo pro tu skupinu prostě obyvatel, protože já mám obavy, že ty peníze nikdy nebudeme. Dále je pravdou, že ty kupní smlouvě není žádná sankce, když to nesplníme, takže taky se chci zeptat, co se stane, když to nesplníme. Jsme zapsáni jako vlastníci, sankce za to žádná není, takže nezvadí nic to, ale to je takovou správně, že je to závazek pro závazek. Ale zejména velmi skutečně mě zajímá, z čeho to bude financovat. Protože si nedokážu představit do 5 let, kdyby to bylo do 10 let, tak ještě jsem, ale do 5 let, to by se mi mal dotaz na paní vedoucí, která napsala své vyjádření do důvodové zprávy. Takže skutečně chci zodpovědět tuto otázku. Děkuji. Tak, prosím do dalších zastupitelů. Borecký, prosím. Já chtěl bych se, chtěl bych se zeptat v té smlouvě, kterou vlastně už máme připravenou pro podpis s Karlovarským krajem, je už napsaný jeden záměr. Vy jste tady říkala, že teda jsou dvě možnosti výběru, ale v té smlouvě už je teda přímo specifikovaný ten jeden. Není tam taky napsaná žádná sankce za to, kdyby jsme ten záměr, který vlastně v té smlouvě je napsán, kdyby jsme to nedrželi, no, určili bychom si něco jiného, tak tam taky za to není sankce, takže tohle vždycky si z toho budu můžeme pak dělat, co chceme. Každopádně můj názor je takový, že tu budovu, teda za první, nejsem si vůbec vědom, že bychom v rámci zastupitelstva nějak jednali o tom, jak bychom tu budovu využili. Pročítal jsem si jednání, které proběhly vlastně v tom roce, kdy se spalovalo to, že bychom mohli koupit tu budovu v budoucnu. Každopádně tam sice padlo nějaké možnosti, ale taky tam padlo to, že o tom ještě budeme jednat, ale už jsme o tom nejednali. A já jako zástupce regenerace, kde naším vlastně obvodem je město pro mladé, tak mně se tato lokalita velice líbí s tím, že ta budova by byla velice dobře využitelná pro mladé rodiny s dětmi. Blízko je vlastně dětská doktorka, v blízkosti je dětské hřiště, areál zdraví, je zde blízko základní škola. Myslím si, že tato budova, kdyby se přestavila na větší byty, to neznamená ne malometrážní, ale byty 2+1, 3+1, tak ta investice by byla nižší, protože bylo mít rozvodů koupelen, tím pádem ta investice by mohla být ještě nižší a bylo by to využito prostě pro rodiny s dětma. No. Tento záměr se mi nelíbí, protože máme zde odliv v podstatě mladých lidí a tady je nějaká možnost mladým lidem umožnit, aby zde bydleli. Už pro mladých lidí se tady dlouho nic neudělalo, v podstatě jediná budova, která se tady postavila, je věká fila, to už je možná 20 let, kdy se tady vlastně pro mladý lidi udělalo nějaké bydlení. Takže by se mi líbilo tohle z toho, že nemůžu tady souhlasit. Myslím si, že v podstatě i to, že ty rodiny s těma mladýma nebudou pryč a zůstanou tady ve městě, tak je to vlastně výhoda i pro ty seniory, že ty jejich vnoučata nebudou rodiče, že budou mít možnost tady bydlet, takže určitě bych tuhle budovu prostě využil trošku jiným způsobem. Tak, kdo další z zastupitelů, pan Ačo, podruhé? Tak to já si myslím, že ten účel proto nebo proto je dobrý jeden i druhý, jo? Ale i ta cena je vhodná, já prostě jsem proto nabití, ale ten závazek do 5 let, jo? A za další, jak jsem pochopil, tak jsem četl znalecký posudek, tak ta budova je v dobré kondici. Jo?
Takže dělat nějaké zásadné přestavby, rekonstrukce, podle mě ani nejvyšší období asi nebude potřeba. A spolu jsem to četl z hlediska posudku, jo, který uvádí, že je dobře udržovaná, de facto není tam nic, co by bylo nějak staticky narušeno, nebo prostě, jo. Takže já jenom pojímám otázku, kde to vezmeme, protože když si vemu, živnostenská škola nás vyjde na nějakých 50 milionů, dotaci nebo úvěr máme 40 milionů, bránka dalších 10-15 milionů, komunikace, taky si prostě veřejné osvěty a tak dále, kde na to vezmeme? Buď si vezmeme skutečně nějaký 100 milionový úvěr a přefinancujeme to? Prostě majetek nemáme, který bychom ještě mohli podávat. A já jsem za nabití, ale prostě bez toho by nám to pak zda jsme schopni v tom účelu užívání, kde tam dneska je, je to jako ubytovné, já si myslím, že by to mohlo dále takhle fungovat. Jaké jsou výnosy z této budovy, které má Královský kraj? Víme ty čísla, jaký je výnos, s čím můžeme počítat? Otázka nějaké dotace? Cože? Protože to jsou věci, my stále nabýváme, ale pak bohužel děláme na to, že se to starali. Takže je to takové dilema, kterým jsem za, ale potřebuji odpovědět na to, co jsem se ptal. Děkuji. Ještě jednou dobrý večer. Ta částka je 5 milionů korun a nějaké desítky, tak je to 1 milion korun ročně. Ten závazek vůči Karlovarskému kraji. To je ten první závazek, to je jedna věc. A pak ta budova, nebo takhle, myšlenka od mě je taková, že jestliže by to bylo zpracováno pro naše seniory, takže prostě, protože je budova k tomu dobře stavebně přizpůsobená, bez bariérovost, když tam bude jeden výtah, tak senior nemá problém jakéhokoliv patra a tak dále. A poté vlastně by se nám uvolnili baráky, co je u lékárny 732, kde vlastně výtah zbudovat, to jsou stovky tisíc, možná i v milionech poté. Takže tam by vlastně mohly být ty eventuální byty pro ty mladé, kde už vlastně mladí bydlí nahoře v podkroví. Takže to je ten jedna možnost. Pak je další možnost, že máme tady ještě soukromý subjekt, kde tady vlastně z bývalého Telekomu 7 bytů pro mladé. Teď je nový majitel bývalého internátu pod hasičskou zbrojnicí, ten rohovej dům, ten bývalý internát. To je, tam už probíhá nějaká studie, teď nám bude i představena na první radě v prosinci. A tam by mělo být něco přes 20 bytů od 1+1 po 1+400 metrů čtverečních. To je taková vize do budoucna, že se nesmí zapomínat ani na soukromý subjekt, který tady taky vlastně jakoby už působí. A za mě 1 milion korun ročně město má. A vlastně je to jistou brankou, tam se taky nedá 10 milionů za rok. To je to vlastně postupně, je to investice do budoucna do 10 do 15 let. V té brance je to taky zhruba, že se teď musí stabilizovat a poté se teda může domluvit, v jakých letech se do toho vrhneme s plnou vervou, aby se dodělala třeba na to infocentrum. Takže to není ta částka. A pak střední živnostenská škola, to je samozřejmě velká investice, no to je víc než 50 milionů. To možná bude pro naše vnoučata, nebo pro moje teda takhle, když to vím. Tak to je za mě vše. Děkuji. Já než dám panu Mančovi slovo, tak samozřejmě já to tady těžko můžu asi komentovat. Ty jednání samozřejmě Karlovským proběhly. Kupní smlouva je nastavená tak, jak je nastavená. Když jsme si to tady vlastně odpověděli sami, sankce tam nejsou žádné. My samozřejmě nevíme, jak se bude vyvíjet situace ohledně rozpočtu určení daní do budoucna. Dneska nemáme ještě ani schválený státní rozpočet a další věci. Na základě tohoto si myslím, že může být přicházet varianta k jednání i, jak říkal pan Mančo, i klidně, jak říkal pan Borecký. Může to být pro starší, může to být i pro mladý. Jo? Já vím, že tady napsala nějaká smlouva, ale jestli skutečně předpěte, jestli se tady okomentovali. Není tam žádná sankce a si myslím, že je to potom o dalším jednání, kde se dá udělat v uvozovkách dodatky smlouvy a podobně. A na základě tohle toho si myslím, že
ta budova je hodná jak na tohle, tak i na tohle. Nicméně, bude na vás, na zastupitelích, já samozřejmě jsem to udělal maximum, to jednání probíhalo celkem víc jak rok. Víte, že moc dobře jsme takhle koupili i živnostenskou školu, která měla i původně za 12 milionů, nakonec jsme ji dostali za 4,5 s pozemkem, takže si myslím, že ta cena je dobrá a tam se neměli ani tuto podmínku, my jsme ji museli akorát doplatit, doinvestovat asi za 3 roky, nicméně tady na základě tohoto tady máme nějaké proinvestování, ale i si myslím, že jste s ním říkal Marek Matoušek, ten milion korun jsme schopni. Je to jenom o investicích, to znamená, každému schválujeme plán investic, a když si řekneme, že tentokrát půjdeme do tohohle, tak je to jenom naše rozhodnutí. Jo? Samozřejmě těch peněz nemáme nekonečno, ale nicméně každý rok víte, že na investice dáváme nějaké finanční prostředky a na základě toho si myslím, že jsme schopni vyčlenit ty finanční prostředky, aby se splnila tato kupní smlouva na tu ubytovnu živnostenské školy. To je jenom doplnění. Tak naposledy, hovorím, já podpořím ten návrh, ale musím říct, že ta myšlenka, že dáme milion každý rok, tak můžeme zapomenout. Jedná se o investiční peníze. To znamená, je to na rekonstrukce. A za milion, co zrekonstruujete? My nemůžeme vytrhávat, nebo to budeme dělat celý ten barák a pak to musíme dělat investičně, protože opravy udržba do toho nejde. Na to upozorňuje i pan doktor Šendera ve svém prostě stanovisku. Takže to si třeba prostě uvědomit, že ten milion to není každý rok to investic, protože dneska ten dům nepotřebuje nějaké rekonstrukce. A když budeme rekonstruovat to na ty byty, tak pak je to celková rekonstrukce ne za 5, za milion ročně, ale prostě za celkovou částku to tam je nastavené. Takže si můžu dělat. Pan Tajin, prosím. Dobrý večer ještě jednou. Já vám nechci oponovat, pane Vančo, ale každopádně to se v podstatě zateplení obálky budovy, střechy, výměna oken a změna způsobu vytápění a tak jednodobné funkce. Nevím, já nechci samozřejmě doplňovat pana Matouška, ale to neznamená, že se každý rok bude investovat jenom milion, ale může přijít varianta, že zastupitelstvo odsouhlasí z každého rozpočtu kapitolu, částku, rekonstrukce, nakumuluje se 3 miliony a udělá se prostě nový způsob vytápění, část rekonstrukce a za další 2 roky něco jiného. To nevím. Děkuju. Tak, prosím, pan Borecký. Z toho financování, tak tady vlastně v té důvodové zprávě je i nějaké vyjádření vedoucí finančního, jenom finančního odboru. A z toho vyjádření to je jako nejsem moudrý, jestli vlastně finanční odbor jako doporučuje, nebo nedoporučuje vlastně tu budovu koupit. Není to z toho úplně jako patrný, spíš mi to vyznívá tak jako, že už město právě, že je, má nějaké jakoby závazky, a že tento závazek by mohl být pro město jako ne úplně z finančního hlediska výhodný, takže jestli to můžete něco? No, paní Kocová se k tomu určitě vyjádří, ale nicméně je to, ona musí být opatrná. My víme, že paní Kocová je opatrná, ona chodí s náma dělat rozpočet, tohle a vždycky ten prst zvýšený samozřejmě a ona musí upozornit na ty věci, které máme rozpracované a které budeme muset zaplatit. No? Takže si i z tohohle toho pohledu. Jinak rozhodovat bude samozřejmě zastupitelstvo. Teďka opravdu přemýšlím, co mám říct, protože v tom stanovisku jsem pouze popsala stav, co, v jaké situaci momentálně město je, co má před sebou, s čím vlastně my musíme počítat do budoucna. To, jaké budou volné finanční zdroje, třeba příští rok zatím nedokáže jít. Jestliže jsou plánovány další investice, tak třeba nedokáže říct, se je budeme mít v jednom roce nebo ve dvou letech. Prostě z mé strany je to opravdu jenom takový zhrnutí toho, v jakém současném stavu se město nachází, co bude, opravdu nedokážu říct, asi z tohohle rozpočet na příští rok byl docela hříšek pro mě. A uvidíme, jak to bude. Já asi nejsem kompetentní říct ano, zastupitelem schvalte to, a nebo ne, je to opravdu zvážení a ta situace je těžká teďka dohodnout.
Na ten nákup určitě finanční prostředky jsou a je to zahrnuto i do návrhu rozpočtu, který bude předložený včetně všech příloh, bude tam, jak vydává část, včetně komentářů a veškerých položek a rozpočtu, tak abyste věděli, z čeho jsem vycházela a bude to podrobný, i příjmy, i výdaje, ale já vám nedokážu říct, jestli ano nebo ne. Ano, děkuji, paní Kocová a Zlovary. Já bych začal trošku odněkud jinak. Víte, před nějakou dobou měl ten čeperek přes 5200. Dneska jich má oficiálně nějakých 4800, když 400 obyvatel z města ubylo. Dalších 160, jak jsme dneska slyšeli, kteří tady jsou sice hlášení, to znamená, jsou v tom počtu těch 4800, ve městě vůbec nežijí a nevíme ani, kde jsou. Na téměř 600 obyvatel za nějakých 15 let, tak se ubylo z města. Ovšem, co se bytového fondu týče, takový úbytek nebyl. Tak si položíme spíš otázku, jestli je vůbec potřeba budovat další bydlení. Samozřejmě ono to je líbivý. Říct ano, bude si tady bydlení pro mladý nebo bydlení pro naše seniory. Prima je taky strašák ten, že když to nekoupíme, tak kdo ví, co tam vlastně bude a vystoupí nám kriminalita. Ale trošku uvažujeme opravdu, jestli to vůbec má smysl. Slyšeli jsme, že je tady nějaký další investor na bývalý Inter. Pochybuju o tom, takový už tady jednou byl a chtěl by se město do toho zapojit. Možná to pamatujete, tenkrát jsme to odmítli, protože v podstatě tím chtěl tu budovu asi na nás přehodit a pak by z toho vycouval. Něco tady vzniklo, že od bývalého Telekomu. Otázka je, jestli vůbec ten hlad po tom bydlení ve městě a ta potřeba bytová je reálně taková, jako si tady říkáme, tak aby jsme byli hezký před lidma, že se staráme o to, aby bylo, kde bydlet. To je jedna věc. Druhá věc, chtěl bych trošku uklidit pana Marča, co se týče těch budoucích výdajů. Myslím si, že rekonstrukce budovy živnostenské školy je vzdušný zámek. Na to město mít nebude v dohledné době, takže jako to úplně pomiňme nějakými miliony, které by se dali do bývalé živnostenské školy. Bude na něco jiného. Město na to mít nebude, to víme. To víme, tak jak tady sedíme. Já osobně nejsem přesvědčený, že je potřeba tu budovu kupovat, i když ta cena je lákavá. Že je zbytečný se zavazovat do nějakých oprav. Ta budova, jak říká pan Lančel, není ve špatném technickém stavu a dala by se ke stejnému účelu, jako to dneska provozuje živnostenská škola, provozovat i systém. To znamená, asi by tam teda nebyla ta úleva z té ceny, ale jestli by to bylo výhodné, a ty čísla jsme tady neslyšeli, kolik je nějaký roční výnos z nájemného a jestli si to rentuje nebo nerentuje. Nemyslím si asi, že by se to buchy rentovalo. Oni ty nájmy, které to nám nejsou, bude veliký a ty lidi se samozřejmě k tomu vybavení chovají tak, jak se chovají, jako ne ke svému a víte dobře, že tím pádem dokonce do toho musí spát. Právě do opravku udržují kvůli. Takže zvažme opravdu reálně, jestli to má smysl, jestli to má cenu chovat, byť za jakoby výhodných podmínek. A jestli to vůbec chceme, anebo to necháme té živnostenské škole, jak se to dál provozuje ona. No, takže, anebo jak to prodá, možná to koupí někdo, kdo z toho taky vybuduje to, co by město právě vybudilo. Já bych dopředu nestrašil a jako když tady pan Černer koupil bývalý Telekom, tak samozřejmě taky tam mohl udělat ubytovnu a natáhnout si tam nekalý židli. Ale neudělal to, že jo? Protože ví, že od lidí, kteří jsou slušní, bude mít spíš zajištěný nějaký příjmy do budoucna, i když možná by dneska byly větší od těch přizpůsobených tím různým v podstatě podváděním státu na dávkách a doplacích na bydlení a podobné věci. Ale to si myslím, že tyhle lidi, že už jim pomalu odzvání jo, u nás, protože on se k tomu samozřejmě i stále bude stavět do budoucna přísně, nebude podporovat ten
obchod nebo biznis s chudobou, jak se říká. A reálnější asi pro každého vlastníka nemovitosti je uzavřít si smlouvy se zajištěnýma, zkušenýma lidma, než si tam natáhnout nějakých individuí a nechat se vyplácet státem. Takže spíš bych asi uvažoval tímhle směrem, než jenom zkratkovitě budeme to mít za 500 000, sice za 5 let do toho každý rok musíme dát 1 000 000 a bude to naše. No, jestli je to vůbec potřeba. Nad tím bych se pozastavil. Tak, hlásil se pan Mačo, potom paní Jurškova Buzová a potom pan Matouš. Tak, já jsem... Ano, tak je to závažná věc, to rozhodujeme. Já si myslím, že ten hlad pobytek na Šperku bude. Ono jsem si uvědomit, že Knižka dneska se nachází v poloze, kde když Šperk plánuje místa etapu etapu průmyslového parku, kde bude řídit silonky, tak vlastně pomalý po odrahu. Takže ta výhodnost, bydlení, dostupnost, je celkem zajímavá pro ty zaměstnance, kteří tam budou. Neberu agenturní zaměstnance a skutečně lidi, kteří ten zájem o bydlení budou mít, protože hlad pobytek je. Knížka je ubytovna, ale je to dané tím, že není tady nic, co by tu práci přineslo. Máme tuhle železnici přímé napojení vlastně pomalý na Prahu. Máme tady na druhou stranu pomalý do Německa, máme tady dálnici. Takže nemyslím si, že ten hlad pobytek by nebyl. Když bude nabídka nebo poptávka, A to jim já jsem za byty, když nestavět, tak aspoň nejlepším způsobem získávat, rekonstruovat, nebo prostě mít ty byty v Kýšperku. Ale je pravdou, že ty peníze, které o těch mluvíme, bude ten problém. Že máme, zavazujeme další zastupitelstvo a další zastupitelstvo o to, aby se de facto o ty věci pak postaralo. A nebude to jednoduché, protože o to dneska jsednete cena stavebních materiálů, energii, takže těch 12, 20 milionů to tam máme. To je taková ta, nevím, všeho to vykází, ale jenom si vemu, že budeme stavět nové byty a jenom hasiči, který co si dá vymýšlet, pak ty rekonstrukci takéhoto objektu na bydlení, jo, nebo něco jiného, to jsou věci, které jsou až jasné. Jo? Ale hovorím, já jsem za, aby jsme to vlastně zpět. Takže, paní Jurková Mozová. Dobrý večer. Já bych teda také byla ráda, kdybychom tuto budovu nakoupili, jenom k tomu, co říkal pan Bolová, je to pan Korecký, prokladem. Ano, ale uvědomme si, že naše město stárne. Víme to všichni, že tu máme příbuzní, přátelé, známé a v současné době je to přes 1000 obyvatel toho seniorského věku. A my v radě města opravdu evidujeme dlouhodobě převis vůbec žádostí, buď na 881, anebo na tu zámečnickou. Je mnoho obyvatel, kteří ještě nemají takové problémy, že by mohli být umístěni do domova pro seniory, ale prostě už nejsou tak pohybliví. Mají své byty třeba ve 3. patře, ve 4. patře a prostě není tam ten výtah. Takže opravdu není to žádné výbivé, nestrašíme ničím, ale opravdu jako se zabýváme tím, co ti občané říkají, o co žádají. A vím, že je to těžké, ale myslím si, že tahle ta budova na předělání, a aby tam vzniklo teda 20 bytů malometrážních, a ti seniori zase třeba uvolní ten větší byt, ten svůj 1-3, a můžou tam přijít ty mladé rodiny. Já si můžu ještě k tomu počtu. On ten oficiální počet je 4800 a nějaké drobné, ale ono to je vlastně mimo tu realitu, která tady dopravdy je. Takže když si vezmete, tak kolik bytů je prázdných ve městě, kolik domů je prázdných, peněz žádný. Takže vlastně ten bytový objem je furt stejný, několik rodinných baráků přibylo, dobře něco se zbouralo, to je pravda, ale vlastně ono furt oficiálně ty lidi
ty lidi, co tady vlastně bydlí, ale nemají tady trvalý bydliště, tak to je zase zhruba podle našeho vnitřního průzkumu, je jich tady zhruba 300 až 400, takže ono to je furt přes 5 000 obyvatel. Akorát oficiálně podle posledních těch součtů je to 4800, ale reálně tady, jak se říká, přespává přes 5 000 obyvatel. Takže ten úbytek není. To je vlastně akorát to oficiální číslo ohledně trvalého bydliště. Děkuji. Tak děkuji. Kdo další ze zastupitelů? Pan Kuba, prosím. Co mě k tomuto bodu napadlo, já nebudu souhlasit. Jsem pro v zásadě, abychom budovu pořídili. To problém nemám, ale mám problém s tou pětiletou investicí, která si myslím, že nás opravdu zavazuje dalším závazkům, který už teď před sebou tlačíme poměrně dost, už jenom ten úvěr 40 milionů je závazek na 13 let dopředu, to je docela dost. Není pravda, že z kupní smlouvy nevyplývají žádné sankce. Sankce tady samozřejmě jsou. A jsou takové, že pokud nebudeme investovat do té budovy k tomu účelu, ke kterému se zavazujeme v té kupní smlouvě, to je účel zřízení, změna užívání bytu pro určené sociální skupiny obyvatel, zejména seniory a občany se sníženou schopností pohybu a orientace, tak tam nám z toho zkrátka vyplývají sankce. To tak je. A jaké? Kupující se zavazuje v případě porušení povinnosti dle článku 3 odstavce 3 smlouvy, to je v případě, že dojde k investicím do předmětných nemovitých věcí za podmínek uvedených v článku 3 odstavce 3, 4 a 5 smlouvy, zaplatit prodávajícímu smluvní pokutu ve výši rozdíl mezi určenou výší investic v článku 3 odstavce 3 a hodnotou investic provedených a uznaných prodávajícímu podle článku 3 odstavce 5 smlouvy. A to do 61 od dne doručení písemné výzvy prodávajícího. My se zkrátka zavazujeme, že opravdu dodržíme ten úmysl vybudovat volometrážní byty pro zejména pro seniory a osoby se sníženou pohodlností. To je věc, která se mi nelíbí, k tomu si myslím, že měla zkrátka být diskuze ten rok. Jsme měli na to, abychom si tohle to mohli vyříkat a jednat zkrátka o nějakém konkrétním účelu, na kterém bychom se opravdu dohodli. To je jedna věc, která se mi nelíbí a druhá věc je to zadlužení na 5 let. Pojďme zkusit, aby kraj tedy prodloužil tu lhutu nebo nějakou jinou variantu. Tak jak je to předloženo, tak jak je to dohodlo, to se mi nelíbí. Takže já nebudu hlasovat tohle. Tak další do zastupitelů. Pan Borecký. Já musím teď se říct ještě jednou k tomu, co říkal teď tady Pepa Kuba. Ty sankce se vztahují k kupní ceně do odstavec, nebo kapitola 3, odstavec 3, 4, 5, ale vlastně ten předmět koupě je v odstavci číslo 1. Takže vlastně ty sankce se vztahují k odstavci číslo 1. Takže vlastně ten záměr není sankcionován. Jo, jenom tohle jsem chtěl. A ještě někde v tom materiálu jsem četl, že v podstatě Karlovarský kraj sám měl záměr z této budovy udělat budovu pro seniory. Snažím se to teď v tom materiálu najít, nemůžu to dohledat, ale pročítal jsem si to komplet fakt celý. A někde to tam bylo napsané, že Karlovarský kraj měl záměr z této budovy udělat budovu pro seniory. Tak pojďme hodit prostě jim, pojďme s nima jednat, nebo rada města s nima jednat, ať prostě oni sami zainvestují tu budovu a ať z ní udělají budovu pro seniory. Já takhle zatím taky nemůžu s tímto materiálem souhlasit, tak jak je napsané. Já jen doplním, že to jednání samozřejmě proběhlo a Karlovarský kraj zvažoval to, že má tu nemovitost zbytnou, to znamená, že to není u nás, ale bylo to i v Krasnicích, podobná budova, to je to spaluje najednou.
a na základě toho jasně řekli záměr, že by chtěli, že se jí ten záměr náš líbí, že oni taky uvažovali, ale nikdy neřekli, že to budou dělat. To znamená, že Karlovarský kraj určitě do toho nepůjde a vím ze zdrojů, že jednoznačně řekl, pokud to nekupujeme, tak to prodají. Je to prodej prostě de facto, jo? A pak už záleží na tom, kdo si to koupí. Nebudu říkat, že samozřejmě jsou zde i zájemci, kteří by koupit to chtěli, co z toho udělají, to já potom nevím, že samozřejmě to je otázka. Ale ta budova je koncipovaná hezky a myslím si, že na tu ubytovnu je to úplně ideální, jako, jo? Ale bez naší účasti samozřejmě. Tak asi mám šišku, ale tady si říct, Karlovarský kraj nebude investován do domů pro seniory, protože dneska jenom získat sociální službu registraci je zásadní problém. Dále požadavky na domů pro seniory, to je skutečně fiction, který finanční. A dostaní je ta smluvní pokuta, ano, je to smluvní pokuta, je to sankce, je to smluvní pokuta, sankce. Tohle znamená, že si musíme každý rok, když jsme tady chtěl tak říkat, odložit milion, aby jsme za pět let dopladili jiný cenu tyto budovy. Ale skutečně je škoda, aby jsme ji ponechali osudu a aby budova dobré kondici nesloužila proto. I pro ten současný účel, jaký je, jestli dokážu představit, že by naša správa majetku normálně tento objekt provozovala v tom režimu, který je. No, za pět let doplatíme kupní cenu. Děkuji. Ano, já děkuji. Žijím za zastupitelů. Nevidím nikoho. Takže poprosím zástupce náhradové komise. Dobře, zeptám se, jenom jestli jsme zaznamenali nějaký protinávrh. Mám čo? Takže, dobře. Žádný protinávrh. Zastupitelstvo města Kněžpradovří za prvé projednalo za A sdělení Karlovarského kraje k návrhu kupní ceny stavby občanského vybavení číslo popisné 496 Kněžpradovří ulice Mládeže 496, které je součástí pozemku parcelu číslo 1219 zastavená plocha nádvoří o výměře 525 metrů čtverečních. Pozemku parcelu číslo 1219 zastavená plocha o výměře 870 metrů čtverečních. A pozemku parcelu číslo 1220/22 o výměře 600 metrů čtverečních všech katastrálních území Kněžpradovří. Obec Kněžpradovří zapsané u katastrálního úřadu pro Karlovarský kraj katastrální pracoviště Sokol v Malisku vlastnictví číslo 27.48 pro Karlovarský kraj závodní 353/88/360/6/2 ve výši 10% ceny v místě a čase obvykle stanovené aktuálním znaleckým posudkem a s následným prezentováním zbývajících 90% ceny do kupované nemovitosti do 5 let od nabytí do majetku města. A za B schvalujeme projektový záměr změna užívání objektu číslo popisné 496 ulice Mládeže Kněžpradovří na malometrážní byty pro určené sociální skupiny obyvatel, zejména seniory a občany se sníženou schopností pohybu a orientace. A za druhé schvalujeme koupy stavby občanského vybavení číslo popisné 496, jak již bylo popsáno, za kupní cenu 564 670 Kč, částka odpovídá 10% ceny v místě a čase obvykle stanovené znaleckým posudkem, číslo 21 62 94 ze dne 6.6.2021 z pracovného znalce Vlado Přibylovou, s povinností pro investování částky ve výši 5 082 030 Kč do 5 let ode dne provedení vkladu vlastnického práva k uvedeným nemovitým věcem od města Kněžpradovří do katastru nemovitostí a uzavření kupní smlouvy mezi městem Kněžpradovří a Karlovarským krajem do sloučení střední školy živnostenská Sokol, příspěvková organizace. A za třetí pověřuje starostu města podpisem kupní smlouvy. No, děkuji, takže poprosím o hlasování materiál číslo 7, tam se tedy, kdo je pro tento návrh.
9 pro. Kdo je proti? Pan inženýr Kubát, pan Josef Kubát, pan Bulváry a pan Borecký. A kdo se zdržel? Paní Sináčová. Máme? Dobře, děkuji. Takže materiál číslo 7 byl schválen. Materiál číslo 8. Prodej pozemku parcel číslo 495/5 v míře 3 metry čtvereční katastrální území Červený přestavek parkovacího stání. Zde se zeptám, jestli chcete přestávku. Jo? Dobře, takže 10 minut dám přestávku. Jo? Takže prosím vás, budeme pokračovat materiál číslo 8. Dne 2.7.2021 podali městu Jižmenhoří žádost o prodej pozemku parcel číslo 455/5 v míře 3 metry čtvereční o ostatní plocha, ostatní komunikace, které byly odděleny od předloženého geometrického plánu katastrálního území Kyčpe nad Hoří. Důvodem žádosti je přestavení novostavby parkovacího místa žadateli na pozemek parcelní číslo 450/1, který je vlastně stav. Stavbu žadatele či stavě bez povolení stavebního úřadu. Ta pak byla povolena až dodatečně na základě rozhodnutí dodatečného povolení městského úřadu o výstavbě a územního plánování opravy. Žadatelé jsou vlastníci nemovitostí pozemku parcelní číslo 500, 503 a 502, je to součást rodinného domu. A s ohledem na to, že se na prodej 3 metrů na nově majetkovým bylo nepořizovat pozitivní ceny místě a čase obvyklé znalecký posudek, zajistil výpočet ceny místě a čase obvyklé vlastní prostředky a to postupně na komentáře určování obvyklé ceny zpracované Ministerstvem financí České republiky ze dne 25.9.2014. Ze toho postupu jsme zvolili při těchto nízkých rozměrech, abychom skutečně nezatěžovali dalšími finanční prostředky toho budoucího majitele. Takže máte tady hodnoty, je to přesně podle vypočítáno, náklady žadatele na předmětné majetkové vypořádání listem budou kupní cena, která je stanovena na 1210 Kč včetně DPH, což je 1000 Kč bez DPH, to je 3630 za pozemek, o výměře 3 metry a správní poplatek za vklad k katastru nemovitostí ve výši 2000 Kč, celkem tedy 630. Dále je potřeba právě na mě skutečnost, že cenu v místě a čase obvyklou vypočet pro majitku odbožovatelů bude ušetřený další náklady ve výši 2, 4 až 5 tisíc korun. Za mě prodej pozemku bylo řádně zveřejněno v řetězce a bude zde ponechána do zasedání zastupitelstva, to je 10.11. Rada města Kyčmenhoří schválila záměr prodej tohoto pozemku dne 8.9. usnesení 269/2021. Žadatelé byli zváni k úhradě kauce 400 Kč a žadatelé kauci uhradili 4.10. Znamená, rada projednala na svém jednání 6.10. usnesení číslo 297 doporučuje zastupitelstvu města schválit navržené usnesení. Takže otvírám diskuzi. Materiál číslo 8. Prosím pana Lenča. Za finanční výbor. Finanční výbor doporučuje přijat usnesení dle předloženého návrhu. Ano, děkuji. Takže poprosím o vyjádření ostatní zastupitele. Nevidím nikoho, takže poprosím zástupce návrhové komise. Materiál číslo 8. Zastupitelstvo města Kyčpe nad Ohří za prvé schvaluje prodej nemovité věci pozemku parcely číslo 459/5 o výměře 3 metry čtverečné odděleného dle geometrického plánu z pozemku parcely číslo 450/1 v katastrálním území a obci Kyčpe nad Ohří na listu vlastnictví číslo 1 pro město Kyčpe nad Ohří z důvodu přestavku novostavby parkovacího stání ve vlastnictví kupujících na pozemek města a to za sjednanou kupní cenu ve výši 3000 Kč bez DPH, to znamená 3630 Kč včetně 21% DPH z povinnosti kupujícího uhradit náklady spojené s prodejem pozemku a uzavření kupní smlouvy mezi městem Kyčpe nad Ohří a jejímž předmětem bude prodej výše uvedeného pozemku do jejich společného jmění manželů, vše v souladu s přijatým usnesením zastupitelstva města. Za druhé ukládá vedoucí majetkového odboru sdělit usnesení žadatelům a za třetí pověřuje starostu města podpisem kupní smlouvy.
Děkuji. Tam se tedy, kdo je pro materiál číslo 8? 14. 13. 13. 13 pro, jenom upozorňuji, že pan Benda odešel do práce. Takže nás současně bylo 13. Takže 13 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Materiál číslo 9 je prodej pozemku parcel číslo 53/1, obvykle 39 metrů, katastrální území Štědrá, Kinčperka na Dvoří, obci Kinčper na Dvoří. Takže důvodová zpráva. Dále žadatelé 28.7. podali městu Kinčper na Dvoří žádost o prodej pozemku parcel číslo 53/1. Pokud to pozemku chtějí rozšířit své vlastnictví, sdělila o svých rodičích sousedních pozemek, parcelní číslo 53/2, kteří spolu s manželem užívá také pro rodinnou rekreaci a zahradu. Usnesením rada schválila záměr toho prodeje a pozemku a zároveň uložil velice jednotky zveřejný záměr na úřední desce minimálně 15 dnů a zajistí znalecký posudek. Záměr prodeje byl majetkem jen byl zveřejný na úřední desce 13.9.2020. a tím zatím bez uvedení kupní ceny. Dále majitel byl nechal vypracovat znalecký posudek o stanovení ceny pozemku v místě a čase obvykle. Ten vypracoval znalec Ladislav Kupka ve výši 60 Kč bez DPH, což je pozemku 39 m² za 2340 Kč. Ale protože byl v tomto roce realizován v katastrálním území Štědrá obdobný pozemek, kupující bylo to zastavení území ve stejně funkční ploše, to znamená bydlení venkovské, na pravě majitky bylo prodat pozemek za stejnou cenu, za kterou byl prodán pozemek parcel číslo 98/7, to je za 313 Kč za metr čtvereční bez DPH. Výsledná cena pozemku odměře 39 metrů, tedy činí 12 000 a celkem z DPH je 14 762 Kč. Žadatelé byli o vyšší kupní ceny informováni a s kupní cenou souhlasí. Dále byly vyzváni úhrady kauce 15, která byla uhrazena 19.10.2021. 29. by záměr podle předního pozemku zveřejněn na územní desce a již za stanovenou kupní, se stanovenou kupní cenou. Zveřejnění bude možný se ponechán až do rozhodnutí příslušného orgánu. Jiný zájemce se o žádost o prodej toho pozemku nepodal. Rada města projednala se schůzi 6.10. a usnesení číslo 296 doporučil zastupitelstvu se schválit navržené usnesení. Takže otvírám diskuzi, materiál číslo 9, pan Lenčo. Za finanční výbor doporučuje přijat usnesení předloženého návrhu. Za mě hlasím určitý střet zájmu, jedná se o mou kolegyni, ale hlasovat budu. Ano, děkuji. Prosím další zastupitele. Nevidím nikoho, takže prosím zástupce návrhové komise o přečtení návrhu na usnesení. Tak já se pokusím to zrobit rádi. Zastupitelstvo města Kinčper nad Ohří za prvé schvaluje prodej nemovité věci pozemku parcelní číslo 53/1, ostatní plocha neplodná půda o výměře 39 metrů čtverečních katastrálního území Štědrá u Kinčperka nad Ohří a obci Kinčper nad Ohří zapsaného u katastrálního úřadu pro Karlovarský kraj. Katastrální pracoviště Sokol na listu vlastnictví číslo 1 pro město Kinčper nad Ohří za účelem využití pozemku jako zahrady, a to za smluvní kupní cenu 12 200 Kč bez DPH, to je 14 762 Kč, včetně 21% DPH z povinnosti kupujícího uhradit náklady spojené s prodejem pozemku a uzavření kupní smlouvy mezi městem Kinčper nad Ohří a jímž předmětem bude prodej výše uvedeného pozemku do jejich společného jmění manželů, a to v souladu s přijatým usnesením zastupitelstva města. Za druhé ukládá vedoucí majetkového odboru sdělit usnesení žadateli a za třetí pověřuje starostu města podpisem kupní smlouvy. Děkuji. Takže ptám se, kdo je pro materiál číslo 9.
13 pro, tím pádem nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji, materiál číslo 9 byl schválen. A teď máme materiál číslo 10, to je doplněný, dodatek ke smlouvě o úvěru. Dne 9.9. schválilo zastupitelstvo úřadu smlouvy o úvěru na zajištění financování akce lokalizování do Pochlovic, částí D město investorem. Ve smlouvě o úvěru účelem tohoto úvěru je stanoveno jako odkanalizování části města Kinčmanovy Dolní Pochlovice, rekonstrukce dešťové kanalizace, ulici Nádražní, rekonstrukce místní komunikace v ulici Nádraží, Pobřežní a Hornická. Čerpání dle uzavřené úvěrové smlouvy je možné pouze na účet zhotovitele dne uzavřené SOD ve výši 100% fakturované částky. V průběhu přípravy výše uvedené akce oznámila společnost ČEZ Distribuce, že bude v dané lokalitě zabezpečila přelož úzdušného vedení do země vzhledem k tomu, že město má na sloupech ČEZ obsazený body a kabelové vedení systému VO navrhla společnost ČEZ Distribuce koordinací práci s uložením vedením veřejného osvětlení do země. V návaznosti na tuto nabídku zajistil majitel odbor projektové dokumentaci a územní povolení na přeložení vzdušného vedení v ulici Pobřežní a rozšíření systému do ulici Hornická. V současné době probíhá výběr zhotovitele s ohledem na to, že se jedná o další stavební akci, která má souviset s probíhajícím odkanalizováním, zejména s opravami komunikací, požádal majitel odbor o vyjádření poskytovatele úvěru, zda je možné rozšířit účel úvěru. Předpokládaná cena za dílo nabídky je 781 tisíc, včetně DPH, vzhledem k tomu, že předpokládané náklady na realizaci účelu úvěru jsou po uzavření SOD se zhotovitelem výrazně nižší, než byla předpokládaná hodnota veřejné zakázky, souhlasí banka s rozšířením účelu úvěru o VO v ulici Pobřežní a Hornická. V době uzavření smlouvy probíhala jednání se Polskou vodárenskou, rozsahu společné zakázky a konkrétně podle výběru řízení stanovené podmínek zadávající dokumentace. S ohledem na to, že část investovaná se Polskou vodárenskou je financovaná ze SFŽP, bylo nezbytně nutné sestavit zadávací dokumentaci dle podmínek dotačního titulu a samozřejmě v souladu s platnými právními předpisy. S ohledem na rozsah a hodnotu celé akce byly s OD ujednány takové platební podmínky, aby zhotovatel byl nucen odezdat hotové dílo ve stanové kvalitě a funkčnosti. Z tohoto důvodu byla v SOD vložena tato ustanovení. Daňové doklady budou propláceny zhotovým celkem až do výše 90% z každého vystaveného daňového dokladu za účelem zajištění smluvních závazků zhotovitele, tak aby na to zadrží 10% z každé faktury vystavené zhotovitelem. A zádržné bude uvolněno následně 10% zadrženého každodenního dokladu zaplacenou do 30 kalendářních dnů po podpisu protokolu a předání převzetí díla bez jakýkoliv plat na dodělku a předání originálu listiny bankovní záruky za odstraňování plat díla za roční době ve výši 5% sjednané ceny bez díla bez DPH. Nicméně tato ustanovení SOD nekorespondují se stávající podmínkami čerpání smlouvy a tohoto úvěru a z důvodu požádal majetkový odbor poskytovatel úvěru o návrh úpravy smlouvy o aby platby, které jsou hrazeny z úvěru, byly v souladu. Dodatek smlouvy se tedy bude, úvěru tedy bude řešit. Za prvé rozšíření účelu úvěru o VO ulice Pobřežní a Hornická, za druhé upravení podmínek čerpání, kdy za fakturaci od zhotovitele z hospodářské splatby SRO bude čerpáno v souladu se SOD, to znamená, to je 90% fakturované částky ve splatnosti daňového dokladu a zbylých 10% pro doručení a předání díla. Za fakturaci za služby TDI od Sokolovské vodárenské ve výši 100% daňového dokladu, za fakturaci VO ulice Pobřežní a Hornická ve výši 100% daňového dokladu bude fakturováno po skončení celého díla po částech, kde jsou soud plnění. Ostatní ustanovení smlouvy o úvěru zůstanou bez změny. Takže tolik materiálu, je tady dodatek, ale ten máme, to znamená, že dodatek návrhu smlouvy se dostali, ten jste dostali a byl předložen, bylo původně, jsme ještě nevěděli, co máme dodali, když přišel. Takže tolik materiál číslo 10, to znamená, otvírám diskuzi. Tady nemáme vyjádření finančního výboru, materiál nebyl, takže poprosím zastupitele. Ani tady nikoho nevidím, takže poprosím zástupce návrhové komise. Materiál číslo 10. Zastupitelstvo města Kočvenatoří za prvé schvaluje dodatek smlouvy o úvěru číslo 99026799470 mezi Komerční bankou AS a městem Kočvenatoří, jehož předmětem je rozšíření předmětu úvěru a změna podmínek čerpání podle návrhu, který je přílohou číslo 1 tohoto usnesení, a za druhé pověřuje starostu podpisem dodatku smlouvy o úvěru mezi Komerční bankou AS a městem Kinčmenatoří v souladu s přijatým usnesením. Ano, děkuji, že se ptám, kdo je pro usnesení v bodě číslo 10.
13 pro. 13 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Bod číslo 11, diskuze. Takže otvírám diskuzi rovnou zastupitelů. Pan Borecký, prosím. Chtěl bych se zeptat, určitě jste zaznamenali v médiích o krachu dodavatele Bohemia Energy a o zvyšování cen za energie, za plyn, za elektřinu. Vím, jak má nastavenou smlouvu město, tam je to v pořádku, naštěstí si město zafixovalo nějakou částku ještě před vlastně navýšováním cen energií, takže tam je to asi v pohodě. Ale nemám vůbec informaci o tom, jak vlastně má zajištěnou smlouvu správa majetku, protože vlastně tím, že samozřejmě správa majetku nakupuje plyn a dodává teplo do bytových domů v Kinčperku, tak kdyby to neměla třeba nějak pořešený, tak by mohlo dojít k výrazným zvýšení vlastně nákladu na vytápění na ohřev vody v bytových domech, které jsou pod správou majetku. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli máte nějakou informaci, jak to vypadá, co za dodavatele má vlastně správa majetku v případě, jakým způsobem nakládá s energiema. Samozřejmě jsme to projednávali, jedná se o elektřinu, tak i plyn. Určitě se k tomu vyjádří pan Kuka, což je předseda dozorčí rady, a jednání proběhlo a na základě tohleto to bylo stanovené, že prosím Miloši, aby odpověděl. Takže ano, je pravda, že správa majetku má samozřejmě uzavřenou spolu s Bohemia Energy, která samozřejmě teďka ta situace nějaká je. My jsme vyvolali, respektive pan Jiří Rašek, který zároveň jako člen dozorčí rady je zároveň je trošku specialista, co se týče nákupů energií, plynu a podobně. No a v podstatě v současné době probíhá výběrový řízení na nového dodavatele energií, tak to prostě je, jo, protože samozřejmě Bohemia Energy končí. Ty náklady z začátku, to navýšení, které bylo v původní verzi nabídnuté, bylo samozřejmě zásadní, nicméně postupem se teďka ty částky mění, ale v době, kdyby jsme rozhodčí radu měli, tak samozřejmě ještě definitivně rozhodnuto nebylo. Nicméně samozřejmě je to situace velice, velice nepříjemná. To je prostě vlastně. Ještě pan Bojecký, prosím. Takže se chci k tomu zeptat, že vlastně teď jsou ty společenství vlastně, které jsou pod správou majetku, tak jsou v dodavatele poslední instance, kde mají teda v podstatě, no oni nejsou, ale jako správa majetku, s tím, že řešili jste, máte jakoby nabídku dodavatelů, řešili jste nějakou tu smlouvu, jakým způsobem to budete uzavírat, nebo, protože teď vlastně ty ceny jsou, teď jsou docela vysoké ceny, ale jestli to výběrové řízení má nějaký kritéria, protože s těma vysokýma cenama, které myslím, má se musím zavírat vlastně jako by cenu třeba na další dobu, jestli to nějak máte jako vyřešení, anebo jestli to teprve je jednání. Dozorčí rada probíhala někdy 14 dny, jo. Přesně na to je historický zápis. Každopádně probíhají jednání a samozřejmě ty varianty jsou dvě. Krátkodobý nákup energie, dlouhodobý nákup energie, samozřejmě to se liší, podle toho se liší samozřejmě cena. Nicméně říkám, v té době, kdy jsme měli dozorčí radu, tak teprve výběrové řízení probíhala u více možných poskytovatelů energie a závěr z toho zatím není. Jenom doplním, že samozřejmě jednání probíhají a pan jednatel v tom pokročil. Jo, takže nemusí být obává, že by prostě skutečně tam došlo k nějakému prodlení nebo podobně, už se jako jedná o zvýšení, že se čeká jenom nabídky a uvidíme. Jo, ale je to běh. Já vím, že ta situace není jednoduchá, jako to nejsme jenom my, to je všechno, jako to tam se řešilo samozřejmě i třeba Teská škola, pivovar byla taky Bohemia Energy, jo, takže to taky, ale tam už to má vyřešené, ředitelka se tomu docela zainteresovala a ve spolupráci s Michaelem byl už to vyřešili, takže tam už to mají podepsané jako celý spolu. Zahradní, jo, já jsem mluvil. Takže do další zastupitelů. Nevidím nikoho. Ještě pan Borecký. Já mám v podstatě trošku víc témat, tak to jenom vezmu v rychlosti. Chtěl jsem se jenom zeptat, vlastně příští zastupitelstvo bychom měli rozhodovat o rozpočtu města na rok 2022, tak jenom bych chtěl požádat,
aby nám byl rozpočet předložen dřív, než 7 dní před zastupitelstvem, aby jsme měli včas si to v klidu všechno projít, tak jestli bylo možné ten rozpočet předložit dříve. A dřív nebude. 15 dní před jednání. A poslední téma, což tady vlastně mě napadlo v souvislosti s tím, jak tady společně jednáme, jestli by nestálo za to připravit vlastně změnu jednacího řádu, aby jsme se tady nemuseli napomínat furt, že někdo má vystoupení třikrát, stejně vlastně v podstatě tady většina lidí, kteří se nějakým způsobem vyjadřují k tématu, tak mluví víckrát, tak dvakrát, jestli by nestálo za to dělat změnu jednacího řádu, aby jsme se tady furt nemuseli nějak jakoby napomínat, osvědčovat, že někdo mluví víckrát, než by měl. Myslím, že bych navrhl něco takového, aby každý měl minimálně aspoň 4 témata, protože to většinou nepřekročíme málo, když se stane, že někdo čtyřikrát, víc jak 4krát promluví, takže jenom takový jako nahození, že bychom to mohli změnit. A to je všechno. Děkuji. Jak již bylo řečeno, paní Kocová odpověděla, takže tam je to jasné, tam je to podmíněno samozřejmě na dohodu, že dalšími věcmi, takže až to bude odpracovat, okamžitě dostanete. S tím, že budete to mít samozřejmě i tu komentář kompletní podrobnou, tak abyste měli k tomu nějaké podklady. Jinak zastupitelstvo je 8.12. příští, budeme schovat skutečně rozpočet. Dali jsme ho nějakým stylem dohromady a jsem chtěl ještě, jo, jak těm příspěvků. Vůbec tím nemám problém, nicméně ne každé zastupitelstvo se takhle plánujeme, ale já si myslím, že si vycházíme maximálně stříc a jenom čistě na při jednání zastupitelstva se domluvíme, že povolíme příspěvek. Myslím, že s tím asi nikdo nemá problém. Jo, kvůli tomu nemusíme mít jednací řád, ale nicméně tady se to takhle praktikovalo a pokud je ta situace složitější, jako to třeba při nějaké koupě prodeje nebo něco projednávání, vůbec asi není problém, těch příspěvků bylo víc. Pan Duka, prosím. Já jsem jenom chtěl požádat o nějaké možná bližší informace. Co se týče města, tak je samozřejmě teďka rozbombardovaný, rozkopaný. Předpokládám, že to je proto, že se tady pokládají ty optické kabely, to ono. Jestli tam probíhá nějaká koordinace, komunikace s těma, který to rozkopují, jakým způsobem to potom zaletí. Protože samozřejmě ty rozbombardované silnice, nevím, jak budou vypadat po tomhle zásahu a jestli oni mají nějakou, ta firma, která to tady pokládá, třeba nějaký závazek, že s tím něco udělá, aby to bylo nějakým přijatelným, nepřijatelným stavům. Samozřejmě já přidám slovo patrníkovi, ale nicméně na to je podepsaná smlouva, kde jsou přesně specifikované věci, jak se má uvádět, ať je to chodí do silnice do původního stavu, což je logický, což tam pro vás toho. Dobrý večer, ještě jednou. V podstatě podle smlouvy společností Italco Infrastructure mají položit 13 kilometrů chráničky optického kabelu, zatím jsou někde v půlce. My jsme od nich nepřevzali zpátky do užívání ani metr. Řeknu to tak, na jednu stranu, tak jak to je, měli jsme s těma několik jednání, protože pro tuto společnost Talco, což je dceřiná společnost ČEZu, to zase dělá najatá společnost, další. Oni jsou velmi rychlí. Máme problémy s koordinací, s oznamováním, kde zrovna budou kopat. Máme problémy s využíváním, nebo respektive s dopravním značením, který mají schválený podle DIO, který mají schválený dopravkou. Máme trošičku problém s nima z toho vzdávání do původního stavu. Ve smlouvě je jednoznačně napsáno, že komunikaci dají do původního stavu, to znamená předpokládá tam hutnění výkopů, tam, kde jdou přes komunikaci, přes asfalt, tak infračerveným zatavením ty asfaltové vrstvy, tam, kde je moc sítí, tak musí jít pod vrtem a podobně. Jsme s nima docela, jak bych tak řekl, vyhledám marně to správné slovo, já jsem se dvakrát rozčílil už, ale zatím nemáme od nich nic převzatýho a v okamžiku, kdy nám začnou předávat, tak samozřejmě to budeme kontrolovat.
máme na to vyčleněné síly a prostředky a předpokládám problémy s tím předávat pozici. Nicméně je to tak, že byla podepsána smlouva, uložení do sítí město obdrželo platbu za uložení a za vstupy do pozemku vyšší 2 miliony 900 tisíc a ještě čekáme na dalších 450 za druhou etapu v Nádražní ulici. Každopádně mám to na zřeteli, nicméně několikrát jsme vyzvali písemně příklad vjezd do Palackého, kde slepou ulici byly označeny uprostřed ulice a podobně přes víkend. Ale oni se za druhou stranu velmi chybí. Jako to 3 hodiny to je za to, ale s panem slepivedoucím jsme měli teď docela důležitý jednání v podměru, tak aby nám oznamovali minimálně týden dopředu, do které části zrovna. Nevím, jestli to je dostatečně uspokojivá odpověď. Tak, ještě někdo z zastupitelů do diskuze? Nevidím nikoho, takže poprosím zástupce AV, aby se nám přečetli, co jsme dneska projednali a jakým počtem hlasů jsme schválili číslo materiálu a počty hlasování. Pojďme tedy si to shrnout, co jsme dnes hlasovali a co jsme schválili. Schválili jsme rozpočet města na rok 2021 rozpočtové opatření číslo 5, kde byli všichni pro. Dále bezúplatný převod majetku státu, jeden kus radiostanice Ruční Smart a jeden kus radiostanice Ruční Smart 2028 s příslušenstvím pro jednotku sboru dobrovolných hasičů Kničko na Poří. 13.01, jeden byl proti Ferné Blumany. Dále jsme schválili návrh obecně závazné vyhlášky číslo 2021 o místním poplatku za obecní systém odpadového hospodářství proti návrhu pana Banča, kde byli 13 pro, nikdo nebyl proti, jeden se zdržel. Dále obecně závazná vyhláška číslo 3/2021 o stanovení obecního systému odpadového hospodářství proti návrhu pana Bolvárieho, kde byly 12 pro, jeden byl proti, jeden se zdržel. Dále MAS Sokolovsko dodatek číslo 1 rámcové smlouvy o partnerství a vzájemné spolupráci, tam jsme byli všichni 14 pro. Schválení dotačního programu na podporu ochrany životního prostředí pro rok 2022-2024, 14 pro. Koupě budovy bývalého domova mládeže číslo popisné 496 pozemky, kde bylo 9 pro, 4 proti a 1 se zdržel. Dále prodej pozemku parcel číslo 4595 v katastrálním území Kničko na Poří, přestavek parkovacího stání, kde bylo 13 pro. Prodej pozemku parcel číslo 53/1 o výměře 39 metrů čtverečních v katastrálním území Štěřán, Kničperk na Poří a obce Kničperka na Poří po zveřejnění, kde byli všichni 13 pro. Dodatek ke smlouvě obědu doplněno na zastupitelstvo, kde byli všichni 13 pro. Diskuze čistá. Tak, já vám děkuji. Děkuji zástupci návrhové komise, že jsme se dneska projednali, jakým způsobem jsme to schválili. Kdybychom jsme vyčerpali všechny body dnešního programu, tím jednání končí a připomínám 8.12. zastupitelstvo před Vánocema. Takže děkuji vám za účast a těším se. A viděno.